Tak vítám vás tedy zpátky. Je to jeden z těch dvou zápasů, na které celá československá komunita určitě dychtivě čeká. Uvidíme v akci českého snajpera Tomáše Oskara Šťastného. Za tým Mousesports se budou bít o semifinálové místo s týmem Virtus Pro. Vše, co bylo důležité říci, už zaznělo na analyzdesku. Pro ty z vás, kteří neovládají třeba tak skvěle angličtinu, zhrnu to nejdůležitější. Virtus Pro, jednoznačný favorit této série z pohledu týmu. Je to daleko lepší tým, než Mousesports hrají dohromady. A tohle bude víceméně takový příběh, jestli dynamické duo Niko Oskar budou schopni přestřílet celý tým Virtus Pro. Ty mapy, na které se půjdeme, tomu moc nenasvědčují. Přeci jenom první mapou bude Train. OK, to asi můžeme říct, že Mousesports nebudou mít moc šancí. Oni sami na Trainu nejsou moc dobří, ale jelikož vůbec nehrají Nuke, museli zabanovat tuhle mapu, což samozřejmě Virtus Pro jednoznačně favorizuje. Máme tedy Train na první mapě. Samotní můžete vidět, že druhou mapou bude Mirage. A Mirage, tady už se bude psát trochu jiný příběh. Mirage je jedna z těch map, kde Oskar a Niko budou mít dostatek prostoru a příležitostí k tomu, aby skutečně Virtus Pro vystříleli. Přeci jenom porazili na téhle mapě FaZe Clan. FaZe Clan, kteří na téhle mapě dokázali přijet SK Gaming, takže jejich síla se na Miráži prostě musí respektovat. Na druhou stranu poslední mapou případně bude Cobblestone. To je ten kámen úrazu. Cobblestone, nemůžete prostě favorizovat Mousesports před Virtus Pro na Cobblestone. VP na Koblu jsou jeden z nejhůře zdolavatelných týmů. My jsme se tady o tom bavili, Ondra typuje tedy a stojí si za svým, že se Mousesports podívají do toho semifinále po třech mapách. Já musím opáčit, já si myslím, že se tam podívají Virtus Pro. Jen nevím, jestli to bude 2-0 nebo 2-1. Asi otázkou je opravdu ta Mirage. Myslím si, že bychom ale měli vidět tři mapy, že bychom neměli vidět 2-0 stejně jako v tom prvním případě. Ale Virtus Pro jsou favoritem a měli by to prokázat. Já tomuhle věřím. Byť bych to Tomáši přál a samozřejmě jeho dalším spoluhráčům, přeci jenom bylo by to krásné rozloučení Nika s Mousesports, kdyby se jim povedlo vyhrát Dreamhack Masters, o tom nemůže být pochyb. Nicméně takovýto kolos, jakým je Virtus Pro, který jim teď stojí v cestě v tomto čtvrtfinále, se bude jen těžko zdolávat. No a právě se začne na Trainu. Jen se trochu bojím, že Virtus Pro ještě vyhrají to kolos noži a budou si moc vybrat stranu na Trainu. V takovém případě by získali ultimátní výhodu a s Mousesports by to mohlo jít hodně rychle z kopce. Ovšem na druhou stranu Mousesports jsou tady úplně klidní. A hlavně Niko je tady naprosto uvolněný, on ví, že ať už se stane cokoliv, bude to prostě jeho poslední turnaj, maximálně se soustředí. Hraje tady v naprosté pohodě a to je něco, co Niko potřebuje. On se nepotřebuje prostě naštvat u té hry. Viděli jsme ho na E-League Majoru, jak často bořil prostě svůj obličej do dlaní a to, když začne Niko dělat, tak je konec. Ale teď má tady svého parťáka, teď má tady hráče, který dokáže individuálními schopnostmi jej podržet, někdy je vyrovnat a ve výjimečných případech i překonat, jak jsme mohli vidět ve Winners Matchi právě v té základní skupině. Takže Oskar je tady skutečně velkým fragujícím podporujícím hráčem pro Nika a tahle dvojka může Mousesports dotáhnout k tomu postupu. A je to taková ta největší otázka v Counter-Strikeu. Dokáže individuální výkon, ať už jednoho nebo dvou hráčů, porazit týmovou synergii, kterou má tým, jako je Virtus Pro. Přeci jenom jsou to finalisté Majoru a říká se v poslední době, zaznělo to na tom analýzesku, ano, trošku tady kradu slova mému kolegu Torinovi, kdo porazí tým Virtus Pro je na světové úrovni. Nicméně Mousesports v BO3 sérii proti Virtus Pro to budou mít neskutečně těžké. Nám už za malou chvíli tady začíná Train, vidíte už tady první záběry z téhle mapy a pojďme tedy rozjásat československé davy a pojďme podpořit Tomáše Oskara Šťastného a jeho spoluhráče v bitvě proti Velikánovi s názvem Virtus Pro.
Držte si klobouky, dámy a pánové, dlouho očekávaný okamžik je právě tady a na mapě Train už se nám tady rozbíhají hráči týmu Mousesports a jako první se připisuje na listinu střelců symbolicky Niko hlavou na pašu, nicméně trade od podání Virtus Pro je tady tas, ale opět Niko a Lowell, oba dva hráči dali double kill a tohle vypadá velice dobře. Nio už tady musí předvíst fantastický výkon, podařilo se mu zastavit právě řádění Nika, nicméně je to situace 3v1 a hráči týmu Mousesports by mohli sebrat pistolové kolo Virtus Pro na mapě Train a jaká by to byla paráda, takže věřím, že se to nakonec Mousesports podaří, no a samozřejmě vás srdečně vítám i já, Ondřej Smokbáč a vedle mě samozřejmě Jiří Bananides Johannides a tady už končí první pistolové kolo a my sledujeme právě Lowella a vedle něj Tomáše Šťastného alias Oskara, který si tady plácel tady s tímhle brýlatým kšiltovkářem, který tady výborně s Nikem rozdal. A je to tedy 1-0, hype is real, pište do chatu, odkud fandíte, svitavý hype a tenhle zápas, který může být pro Nika poslední v barvách Mousesports a v Las Vegas, MGM Arena a tam český hráč, co víc si přát a na mapě Train, to bude určitě zajímavé, Niko tady předvádí a zůstal mu jeden jediný hitpoint, ale i přesto přežil a i Lowell si připisuje další kill a vypadá to, že ti to dva hráči jsou hladoví a jak jsme se bavili, nebo jak i říkali na analyzdesku, pokud dokáží opravdu individuálními výkony hráči týmu Mousesports zůstat na stejné úrovni a třeba i Lowell začne střílet tak, jak střílí, tak si myslím, že by to nakonec Virtus Pro mohli opravdu mít složité a co víc bychom si mohli přát. Zatím tady 2-0 a haha, vypadá to dobře. Vypadá to hodně dobře, skutečně neuvěřitelným způsobem Mousesports teď vletěli do té mapy, viděli jsme, jak sebevědomě naběhli na ten bečkový site a totálně přestříleli Virtus Pro, to je jedna věc. A teď znovu ukázka neuvěřitelného sebevědomí hráč jménem Niko. Prostě naběhl do toho Ačkového esa, bylo mu jedno, že na něj letí granát, prostě sprejoval na neuvěřitelnou vzdálenost, zůstal mu jeden jediný hitpoint, přece tak, hitpoint je jenom jeden a je to 2-0 pro Mousesports, ani ten Forceby vlastně Virtus Pro vůbec s ním nenaložili podle očekávání, vůbec s ním nepohrozili. Ano, VP ještě samozřejmě je hodně brzy na to, abychom je odsuzovali. To tady nikdo nedělá, nebojte se, oni se Virtus Pro probudí. Otázkou je, kolik toho Mousesports dovolí za tu ofenzivní stranu a zatím to vypadá, že Mousesports jsou opravdu hodně nakopnutí dopředu. A možná se tady projevuje takový ten syndrom silnějších týmů. Možná Virtus Pro podcení Mousesports na trénu, přeci jenom když si máte možnost pro sebe zvolit mapu, na které jste kdysi byli nejlepší na světě, než se objevili blázni z SK Gaming, tak přeci jenom si řeknete, OK kluci, tady máme výhodu, tady bychom měli být lepší. A pak je to o to horších, když na vás takhle vletí Mousesports a totálně vás přejedou v prvních dvou kolech. To je přesně to, co se teď děje a to je přesně ten veliký problém, který ale Virtus Pro umí řešit. Nemůžete je prostě zatlačit ke zdi a skopnout je třeba z útesu. To prostě s Virtus Pro neuděláte. Oni mohou prohrávat 15-1 a celé to vyrovnat a otočit, když jim dáte tu příležitost. Mousesports teď prostě nesmí začít brzdit. Nesmí sundat tu nohu z plynu. Naopak, musí tam zařadit vyšší rychlostní stupeň a vytočit to o 106. Víme, že Niko tady dostává první hity z toho Deagle. Je to s tou P250 na Tazovi jediná investice od týmu Virtus Pro. Zbylí tři hráči, tedy kromě Snaxe, ještě mají to USPčko. Takže budu chtít hrát na ty delší vzdálenosti, ale tady Oskar se zapisuje mezi střelce, to byla hlava na Snaxe, hráč, který nejenom v posledních měsících, ale vůbec za celou dobu své kariéry předvádí neuvěřitelné výkony a opravdu konstantně patří mezi absolutní světovou špičku. Teď dostává hlavu od českého reprezentanta, no samozřejmě my jsme rádi, že se Oskarovi zase začíná dařit v barvách Mousesports. Trochu Niko se nechal trochu vylekat, nahitoval Speedyho na 64, ale to samozřejmě nebude snad žádná velká ztráta. Vypadá to, že Mousesports pomohl, ale jistě už půjdou na ten Bčkový site. Tam je zatím jeden jediný hráč z P250, to tady bude hlídat TAS, ale o toho se postaral Denis. Hráč, o kterého byste agresivní hru zrovna nečekali, je to jeden z těch spíše podporujících hráčů. Dělá to stejně dobře jako Zipnix, například z týmu Astralis. Ale v tuhle chvíli bomba položena a hráči týmu Virtus Pro už jenom čekají na to, kde si mohou odchytit nějaké ty exit fragy, kde si mohou sebrat nějaké ty zbraně. Lowell tady padá pod ním, to je tedy první zbraň s rukou Mousesports. Tyto tolik snad ani mrzet nebude. Hlavní je to kolo, hlavní je, že přestáli tohle kolo, povedou 3-0, to je to, co se počítá. Vyjali navíc, padá rukou Nika. Ještě nepříjemné hity rozdává Nio. Ukazuje, že s pistolemi si skutečně rozumí. Ale vypadá to, že tu bude asi všechno, co zvládne. Denis nejspíše tento duel přežije a přežije i celé kolo.
Stejně jako z bílého tři přeživší spoluhráči, Mousesports tady povedou 3-0. No a Virtus Pro se teď dostávají k tomu nákupu. Je tu hned několik otázek. Budou mít na AWP? Pokud ano, kam jej pošlou? A pokud jej budou mít, vezme si ho Snax, nebo si ho vezme Neo? Uvidíme tady, s čím se ji budou muset hráči týmu Mousesports popasovat. A nakonec tam AWP bude chybět. Dalo se to tak nějak víceméně očekávat. A Virtus Pro se tady budou muset spokojit s 5000 M4. Na druhé straně není tam AWP, ale Oscar je známý tím, že jemu je to jedno víceméně, jestli má scout nebo AWP. On umí hrát stejně skvěle s oběma zbraněmi a to je jeho obrovská výhoda. Teď tady sledujeme Nika, jak se bude snažit otevřít Ačkový plant a opět táhnout svůj tým. Má tady před sebou ve smoku Snexe, kterému teď dal pusu. Valentín byl už dávno, ale Niko posílá Snexovi jedovatou hlavu a skvěle tak začíná toto vele důležité kolo, kde už jsou nákupy na obou dvou stranách. Niko tady čeká na tom vagónu, mezitím je tam bomba na dropu. Dva hráči za CT jsou na Bčku, ale Niko je tady opět s dalším killem a tohle je Niko, jak jsme ho viděli v základní skupině a je skvělé, že tu formu drží a opravdu za Mousesports se vytáhnou co nejlepší výkony a tady to je triple kill na Ačku a Bosňan Niko opravdu, jako by mu narostly křídla a on už se rozjel v té základní skupině, ale teď tady seká Virtus Pro, teď tady může něco vymyslet TAS, ale podívejte se, Oscar s Denisem to čistí a ono to prostě jde. My jsme si říkali, že jasný Virtus pro lepší, týmovější a tak dále, ale tady ten rozesmátý rodák z Bosny a Hercegoviny, podívejte se, jak to rozdává nejen úsměvy na své spoluhráče, ale hlavně i na herním serveru a jak to teď na Ačku otevřel, to je opravdu krásná práce. No a Virtus Pro by si měli jakoby už říct, hele, oni to fakt hrajou furt tak dobře. No to nebyla nějaká klika, Oscar sice dostane nepříjemné hečko pod nohy, ale s tím, že má scouta, a tak ještě jedno schyta. S tím scoutem to ale nebude snad takový problém. Dále má tam stále ty své čtyři spoluhráče a hlavně je naživu Niko, který i ve čtvrtfinále tedy pokračuje v těch famózních výkonech. Je to skvělé sledovat tyto individuální playe. A teď Denis sprayuje, nakonec to je Snax, který jde k zemi. A je to znovu tak nějak odchycení hráčů Virtus Pro tak nějak nepřipravené. Jestli se náhodou Mousesports na tom trainu něco nenaučili, protože to vypadá, že zatím přesně ví, co na tým Virtus Pro funguje, teď je to naopak Denis. Ano, jsou to ekofragy, ale i tak jsou to prostě killy z pozic, ze kterých prostě Virtus Pro vůbec nečekají. Tohle je zatím docela velký outplay ze strany Mousesports a musím říct, že byť jsem favorizoval Virtus Pro, tak jsem rád, že se mi zatím moje predikce jak si tak nějak nevyplácejí, protože tohle je krása sledovat, že tým jako Mousesports, teď je samozřejmě nechci nějak snižovat, beru je jako celek. Když je porovnáte s týmem Virtus Pro, tohle by si nikdo netypl, že budou mít takovýhle start. Hmm. A možná je to právě ten FPL styl, nebo jak se psalo na Redditu, jakým způsobem hraje teď Mousesports kolem Nika a Oscara, ale teď jenom takový myší sporty vtípek. Když už dá double kill i Denis, tak to vypadá, že se blízká na dobré časy. A co by to bylo, dámy a pánové, za zápas, když by Mousesports dokázali porazit Virtus Pro, ale samozřejmě ještě zdaleka není konec, teď je to teprve začátek, ale slibný začátek a málo kdo právě by čekal, že by to mohlo začít takhle vycházet. Oscar přežil dva granáty, bez problémů vlastně tady tohle eko bylo vystříleno a bodík za bodíkem, tady i za krásných plamenných efektů, tak jak Dreamhack předvádí už dlouhou dobu, nejen tedy kvalitní zápasy na herním serveru, ale v MGM Grand Aréně se i tyto skvělé efekty starají o to, že tento Dreamhack Masters turnaj opravdu se zapíše do historie. Podívejte se, Denis tady, krásné fragy, no a je to 5-0, takže pište do chatu, dámy a pánové, na koho jste vsadili, komu fandíte, my určitě tady z Hitpoint Studia vzkazujeme Vamos a sledujeme Oscara, který stále je ten pilný skautík a čeká na svoji chvíli. Zatím to tam tahá Niko, no ale pozor, Snax vzal do rukou AWPčko a to je opravdu bestie, která si může připsat teď 3 killy za sebou. Je to paša nakonec a Virtus Pro konečně dávají o sobě vědět a zvláště tato dvojice byla zmiňována na analýz desku, že pokud za Mousesports střílí právě Niko s Oscarem hodně dobře, tak na druhé straně je to právě paša a Snax a paša se postaral o to, že Virtus Pro teď tady zabrali a měli k dispozici dvě silná pádla, právě Snax a paša na AWP. Ano, přesně tak.
Pokud se zeptáte kohokoliv, kdo alespoň trošku rozumí hře a zeptáte se ho, co potřebujete mít na trainu v obraně, je to AWP. Jedno, ideálně dvě, a teď jsme to mohli přesně vidět. V tom prvním fullbite tam to AWPčko chybělo, Virtus Pro byli odchyceni v několika nepříjemných pozicích, no ale teď tam byly hnedka dvě AWP, hráči mohli jít trochu agresivněji, hnedka z toho vytřískali dva rychlé killy pro Snaxe, Pača se pak také přidal, Oskar teď konečně má také AWP, do téhle chvíle měl scouta, aby ušetřil ekonomiku, to udělal samozřejmě správně. Otázka je, jestli si Mouseports poradí právě s tím double up setupem na straně Virtus Pro. Tě vidět, že se tam Niko nepouští do žádného agresivního playe na tom Ačku. No pak tam vidíme dva teroristy, kteří to obcházejí přes tu dlouhou uličku a tentokrát nebudou hráči týmu Mouseports chtít nic uspěchat. Tady sledujeme číhat Taze, proti němu Lowell. Kdo z koho tady na růžku by mohlo být odstartováno sedmé kolo, dámy a pánové. Dreamhack Masters playoff čtvrtfinále Mouseports Virtus Pro. My s očekáváním k tomuto utkání si chceme užít fantastický Counter-Strike, kde hraje svou roli jednu z hlavních, kterou troufnu si říct, je český střelec Tomáš Šťastný, aka Oskar. Takže mu držme palce, ať už to dopadne jakkoliv. Je to pašák, že se takhle popasoval s tou svojí pozicí, kdy z lavičky šel zpátky. Teď už se věnujeme hře. Denis a Speedy rychle otáčejí tu situaci na herním serveru, ale Paša fraguje jedno hráče za druhým, ale připsal si tady kill Iniko, který má v ruce AWPčko, nicméně Taz také ještě chtěl říct něco k tomu a je to tedy 2v2. Snack s AWPčkem a Taz, k tomu Niko a Lowell. Já si myslím, že Niko tam musel slyšet Taze na tom žebříku a pokud ne, by to mohlo být trochu problém. Lowo teď tady ale snad odchytí Snaxe. To je škoda. Lowo, tohle byla promeškaná příležitost, nicméně bomba bude položena na tom bečkovém sajtu a hráči jsou teď hodně rozdělení. To by si samozřejmě hráči týmu Virtus Pro měli uvědomit a pokud rychle zabijí Nika právě na tom bečkovém sajtu, tak by to mohlo být free defuse. Je tam defuse kita Tazovi, není tam ale smoke a pozor, tohle je velice nepříjemné. Teď tedy může přijít ten defuse a to Lowell. Je hodně špatně položená bomba, tohle Lowo nemá šanci stihnout. Tohle Niko nevím, jestli úplně dobře, on doufal, že přežije o něco déle, ale chybu udělal i Lowell. Ten měl jednoznačně zabít Snaxe, to je stálo to kolo ve finále. No, díky tomu, že tam Snax právě stihl proběhnout do té spojovačky, vypadalo to, že tam Lowell má celkem jednoduchou situaci. On mu tam skočil přes ten plant do té spojovačky, no ale nedá se nic dělat a samozřejmě nesmíme se nechat opít tím začátkem, to, že to je 5-0 a už se vidět s Mouseports v semifinále, kde pak, kdo ukázal, že opravdu umí být houževnatý, tak jsou to Poláci Virtus Pro, takže zápas se nám rozehrává tak, jak víceméně očekáváme a berme těch prvních pět kol jako příjemný bonus, ale samozřejmě teď to bude kolo za kolem těžké a doufejme, že hráčům týmu Mouseports ale zůstane to zdravé sebevědomí na začátku a že se nějak nepříjemně nezaseknou, protože samozřejmě to, co teď Polákům hraje do karet je, že ty dvě poslední kola zahráli opravdu dobře, i ten retake nakonec dopadl tak, jak dopadl, no a Niko teď tady už konečně na tom Ačku bude chtít rozdávat, tak jak jsme to viděli v těch úvodních kolech a podívejte se, jedna hlava, druhý kill padl taky, až Bialy zastavil jeho řádění, Paša ovšem teď tady bude stát jako super sniper, nicméně Denis dokázal vyndat Taze, Paša právě brání ten Bčkový plant, ale bomba nakonec se podařila položit, no a Paša jako samotný sniper tady teď už asi příliš nevymyslí, čeká samozřejmě na Bialyho, tady už ale úhel přes spojovačku hlídá Oskar, který tam vykukuje přes vagón. To musí být safe. Tohle bude safe, hráči Virtus Pro budou zachraňovat svoje dvě zbraně, jak AWP, tak M4, velice důležité. Sami vidíte tu ekonomickou situaci. Zachrání ještě druhé AWP, trošku škoda pro Mouseports, nicméně v tom minulém kole to byla situace 2v2, kterou Virtus Pro vyhráli. Obrovská ekonomická ztráta a hned na to prohrané kolo, to je samozřejmě reset celé ekonomiky. Ano, dovolí si plný nákup, ale budou opravdu nad propastí, co se týče peněz. Kdyby Mouseports získali to další kolo pro sebe, Virtus Pro jsou nuceni jít do Forsu a do následujícího Eka. Takže Mouseports, dobře, řekněme si, trénink samozřejmě CT-sided, takže každé kolo za teroristy velkým bonusem. Mouseports začali za stavu 5-0. Teďka vyhráli šesté kolo a mohou dotlačit Virtus Pro do situace, kde půjdou dvakrát do slabého nákupu. To je něco neuvěřitelného. Mouseports už teď mají více než splněno. I kdyby měli těch jenom pět kol, je to dobrý. Každé kolo navíc je teď jenom příjemným bonusem. Klidně to může být 9-6 a furt tam může být dobrý. Teď ale pozor na Taze, který tady poslal krásnou hlavu magem.
na Lowella. A nepříjemně tam tak zazlobil. Rozběhnutým teroristům. Ale v tady tom malém matematickém okénku magistra Smouka si můžete spočítat fragy za 6 kol. To bylo 12 kilů na Nikovi, takže 2 fragy na právě kolo, ale teď bohužel Niko už nepřidá žádný zářez na svoji pažbu. Každopádně Oskar je stále naživu se svým AVP a co je důležité, že v minulém kole ten bodík přistál právě myším sportům. Takže v 9. kole, dámy a pánové, pokud jste přišli právě teď, tak vás vítáme na českém streamu DreamHack Masters. U mikrofonu Smoke a Banány Des. No a Oskar z Mousesports hrají proti Virtus Pro. Teď tady opět tas nebezpečný s tím svým magem. Jeden kill, druhý kill, třetí kill nakonec tedy. Snax to tam dokázal vyčistit jako poslední. No a tas se taky nebezpečně rozjíždí jako ten čert. Je neuvěřitelné, jak TAS je schopen pracovat na terénu. On kolikrát má highlighty s M4, ale daleko víc jich uvidíte se zbraněmi, jako je Mac 7 nebo ČZ. To jsou jeho oblíbené zbraně a s nimi on dokáže udělat takovou paseku, jakou snad žádný jiný hráč. A velice atypická situace na straně týmu Virtus Pro. Hnedka 3 AVP, to už by mohlo být trochu kritické. 2 jsou OK, ale 3, no to už je docela hodně. Uvidíme, co to bude znamenat pro obranu týmu Virtus Pro, jak se rozestaví, ale hlavně, jestli s něčím takovým vůbec Mousesports budou počítat. No tak to jsem velice zvědav, protože bomba tam jde teď přes drop a pod palbou bude Ačkový plant. Zatím tam nevidíme žádné sniperské killy, protože tam spoustu smoků. Teď Oskar jako první se zapisuje na listinu střelců, což určitě hodně dobře vidíme. Podívejte, Denis položil pod nohy jednomu z counterteroristů. No a jakmile ty smouky vyprchají, tak se tady rozjede řež, dámy a pánové, 10. kolo, bomba položena. Teď bych chtěl, aby to tam Denis pustil. Jeden kill, druhý kill nepadl, ale je tady Snax. Pozor na to, nicméně Niko, a tady to je nepříjemný vlastní kill Bialyho na taze, ale Bialy teď ještě dokázal sejmout Nika, no ale nakonec je to Denis. Skvělá práce, položení bomby, pohlídání defuzu a i teď trošku možná miskomunikace na straně Poláků, každopádně skvěle zahraný Ačkový plant a i když tam byly 3 AVPčka, tak tohle teď určitě asi hráče týmu Virtus Pro bude mrzet. A to je ten problém, protože když máš 3 AVP a přistane ti tam tolik smoků, tak ty vlastně přes ty smoky to nemůžeš tak dobře dělovat. Kdyby tam ten hráč, který se to snažil zastavit, ten plant, neměl AVPčko, ale měl tam M4, mohl sprayovat, mohl zabránit tomu plantu a to kolo by se probíhalo úplně jinak. Mousesports ale namísto toho vyhrávají už 7. kola, tady je Bialy a s AVPčkem získává 2 kily, než tam naskočil ze všech hráčů zrovna Oskar. Ten ale taktéž se teď poroučí, Snax si všiml toho flashbangu a samozřejmě si s Nikem poradí. Snax teď tady vytrikoval právě bosenského snipera, respektive střelce, on zase takový sniper není, i když s AVPčkem samozřejmě také umí zahrát. Posledním naživu je ještě Speedy. Není to zrovna hráč, který by byl známý klači, ale třeba se mu něco podaří. Každopádně každý další kill je jenom výhodou právě pro tým Mousesports, kde Virtus Pro před chvílí prohráli a museli nakupovat. Jsou tady nuceni. Do těch 3 UMPček to je známka toho, že moc peněz neměli. Speedy tedy možná více než vyhrát kolo se bude snažit nahnat co nejvíce killů na sebe. Konec si tam tedy všimne taze, ale ten už ten stín prozradí, ne já, to, ty stíny dělají hodně v té hře, to si kolik hráčů možná ani neuvědomuje, ale bohužel pro Speedyho ten kill nepřipsal. Virtus Pro tedy získávají 4. kolo a to je jich dobro. Doufám, že vyhrají i všechno ostatní, protože pokud by Mousesports zvítězili v první polovině, tak budou mít hodně výhodnou pozici. A to mě vůbec nevadí a doufám, že ani vám ne. Mě by to taky nevadilo. Mousesports hype do chatu, dámy a pánové, pište, protože my se tady bavíme krásným Counter-Strikem a co víc právě, jak tady můj kolega Baranides říká, pro Mousesports to vypadá velice dobře, i kdyby teď prohráli všechno v té první polovině 7 bodíků, to je určitě cené, většinou vydáváme třeba takové skóre jako 4-11 a tak dále, ale teď to vypadá hodně dobře, Niko na začátku se opět urval z řetězu, teď trošku samozřejmě Poláci lapají po dechu, snaží se nechat zapomenout i na to prohrané Ačko se 3 AVPčky. No a teď tady Bialy bude svádět souboj na dropu. Zatím ovšem nedošlo k žádnému prvnímu útoku. A blíží se nám tak minutka. 12. kolo. No a zatím opravdu, jako by se nám to snad zdálo, tak snad to bude trvat. Hráči týmu Virtus Pro pevně ve svých pozicích. Denis tady nakukuje Bialy krásně. Si připsal frag na Speedyho, který umírá jako první na teroristické straně.
Snake zhází granáty a Dennis umírá také, Oscar dostal granát, no a tady tohle vypadá na čistku a víceméně jasné kolo pro counterteroristy. Virtus Pro ještě to chcou zamotat, i když tady ještě Lowell přijde něco rozdat a má k dispozici Nika, takže opravdu dva explozivní střelci, kteří si teď můžou přijít rozebrat to Ačko, a pokud jim tam hráči týmu Virtus Pro budou chodit po jednom, tak by to ještě mohl být zajímavý klač. Pěkné flashbanky na obou stranách, ale Snake si tam s Pašou tuhle pozici pohlídal. A je to tedy 7-5. My sledujeme tu krásnou stage MGM Grand Arena, která ještě samozřejmě není úplně naplněná. V Americe máme vlastně minus 9 hodin, takže čekám, že nejvíce diváků tam právě bude na Astralis a hlavně SK Gaming na tu Zvincere. Nicméně my hlavně českoslovenští fanoušci CSGO jsme se těšili na toto utkání a na trainu, na mapě, kde jsme čekali, že budou dominovat Virtus Pro, je to 7-5, takže držme palce, vypadá to víc než dobře a Echo teď ale na straně Mousesports. Samozřejmě to Echo muselo dříve nebo později přijít, oni také nemají nekonečno těch peněz, ale může se tady stát ten scénář, který jsme skutečně nastínili, že Virtus Pro půjdou do vedení 8-7. Dalo by se to očekávat, že už přišel ten čas, aby se konečně zepřeli. Zepřeli tomu, jak tady zatím Mousesports dominují. A víte, že ty pistole zatím docela zastrašují tým Virtus Pro, jenom do chvíli, než se probere Paša. Nicméně Oscar si připíše první kill 150, mohl by tady ještě překvapit Pašu. Ten hodně riskuje a nakonec je to Niko, který padá k zemi. Pardon, který samozřejmě se o Pašu postaral. Je tady Nio, ten vrací na Denise, ale je z toho situace 3v3 a upozorňujeme na to, že Mousesports nemají žádný armor. To je naprosto famózní práce, co teď tady Mousesports dělají, už jenom ta ekonomická ztráta na straně Virtus Pro je obrovská. Je to hnedka jedno AVPčko a Oscar z AVP, to je velice chytrý boost, ale bohužel mu tam zatím nikdo nepřichází. Tak se sem přijde, ale do toho úhlu nakonec nekoukne. Tam je Nio, který už pomalu, ale jistě volkuje právě do toho Ačkového Esa. Nicméně stále čekáme na nějakou další agresi a Mousesports dříve nebo později budou muset jít, to je jasné. Teď už tady zůstávají nějaké hity, to byl Snacks, který si připíše další kill. Biali zabije Nika, Oscar tuhle chvíli ví, že na bečkovém sajtu má hned dva hráče. Nice. A tohle je možnost pro Oscara, jak vyniknout. Ví, že Biali ho tam má, ale Nio už mu pomalu, ale jistě jde dozad. Tohle Oscar bude muset dříve nebo později vyřešit. Má tu bombu, ale co nemá, to je čas 14 sekund. První fake plant přichází, ale Oscar se bohužel pro něj dívá špatným směrem. Pokusí se ještě o jeden fake plant. Nakonec ne, ta bomba bude položena, ale Oscar vůbec netuší, že oba dva hráči mu přijdou dozad, Nio jej zabíjí, tohle nebylo možná ani tak nějak ze země možností pro Oscara, aby to vyhrál. Virtus proto zahráli naprosto krásně a mazácky. Dobře pro Mousesports, vzali jim hnedka tři zbraně, ještě položili bombu, takže na to, že měli jenom lepší pistolky a to je všechno, dobrá práce. Osky jedem! Ale Virtus Pro vyhráli to kolo a stále mají ty bodíky, bude tam dost peněz na ten nákup, samozřejmě je double up setup, s čímž vlastně začali tady ty kola stakovat. A Virtus Pro, i kdyby teďka prostě prohráli ty další dvě kola a bylo to 9-6 pro Mousesports, tak Mousesports stále musí respektovat obrovský potenciál týmu VP i za tu útočnou stranu. To, co teď tady předvádějí Mousesports, jako teď teba Lowell, který okamžitě vymazal taze, to umí předvést i Poláci. No. Po 13 kolech tedy 7-6 a Niko si stále drží víc jak frak na kolo, 15 už dokázal nastřílet polských hráčů, oh. Paša ovšem tady posílá krásný pozdrav do Španělska, Lowell je minus, ale Denis se už netrefil, takže je to 3v3, Oscar nahitován, ale stále k dispozici AVP, Molotov, Smoke, Flashbangy, takže by to tam měl naházet, protože Denisovi se podařilo plantnout bombu a na Bčku se teď bude odehrávat bitva, kde Oscar úřaduje a Denis hodně nahitoval. Bijali ho, ale zůstává tady Speedy sám. Má tam téměř mrtvého Snexe, ale co bude problém je Nio. Bombu tam docela dobře drží. V dálce to chytře právě drží Snex. Nio má ale pouze AVPčko, ale podívejte se, Snex se 7 hitpointy, jak dokázal nahoře se střelit posledního teroristu a jak můžete slyšet sami, Counter Terrorist Win. Oblíbený to zvuk z 1.6, který nám zůstal. Pro ty z vás, co znáte historii a koukali jste na super video od E-League. No a děje se to, co jsme čekali. 7-7, ale nevěšme hlavy. Samozřejmě nemohli jsme čekat, že by to dopadlo třeba 15-0, že? Pro teroristy. I tak je to dobré. Niko hraje skvěle, to jsme potřebovali a to se děje. Oscar hraje OK, není to zatím jak proti
face, ale co není, může být. Takže držme ještě palce tady tohle posledním kole první půle. Já jsem velice zvědav, jak to dopadne. Dva AVPčka na straně CT. A další změna, tentokrát pro Virtus Pro, je to Neo a Pasha, kteří berou typy AVP, protože Stax měl vlastně nějakou lepší pozici, jako je třeba tahle. Tohle přesně Stax umí hrát, tak jako na hranici těch smoků a prostě pohybovat se, to je přesně jeho prostor. Teď si tam všimne těch nohou, tohle je krásná poziční hra. To už je druhý. Team kill teďka pro tým Virtus Pro, ale ta z toho všechno napraví a VP nakonec skutečně zvládnou vyhrát tu první polovinu. Dobře, můžeme se teď na to, na ten stav 8-7 koukat. Podívejte se, ten Bial, jak se tam smál. Ty jsi zabil, hej, ty jsi zabil, jo, pirdule. Na ten stav 8-7 se můžeme koukat ze dvou úhlu pohledu. Jednak je to pozitivní, pozitivní, je to pozitivní. Ano, pozitivní to je z obou dvou směrů, ze kterých si říct, protože Mousesports dali 7 kol za teroristy proti Virtus Pro na trénu. To je fantastická zpráva. Ale Virtus Pro zvládli otočit na 8-7 po tom, co... Potom, co prohrávali 0-5. Takže oni se dobře rozehráli a není to úplně ideální zpráva pro Mousesports, vzhledem tomu, že teď budou oni sami čelit týmu Virtus Pro na trainu za obranu a přeci jenom Niko hrál v útoku. Ale tam můžete vzít to AKčko, naběhnout na site, až je nepostřílet. Ale v té obraně už musíte držet určitou konzervativnost té hry. Nemůžete už prostě lítat po té mapě, jak se vám zlíbí. Už prostě musíte trochu komunikovat s tím týmem a uspůsobovat se soupeři. A nebo třeba ne. Nebo třeba ne, to je možnost. Ale bude to hodně atypický, hodně riskantní. A hlavně Virtus Pro prostě je důvod, proč byli nejlepším na trainu, a to byla jejich teroristická strana. Oni umí neuvěřitelným způsobem vzít kontrolu nad tou mapou a já doufám, že to teď uvidíme a že Mousesports budou skutečně testováni na maximum, protože jenom tak si zaslouží tohle vítězství. Jdeme do toho, dámy a pánové, druhá polovina úvodní mapy, Train Mousesports versus Virtus Pro a tady Pasha hned krásně s Bialim čistí hráče týmu Mousesports, kteří si teď hodně lámou zuby na teroristech a podívejte se, bomba položená, Speedy Dennis jako dva poslední s těmi svými USPčky a tady to byl skvělý náběh teroristů a nic určitě pozitivního pro Mousesports. Pasha to tady teď opravdu měl celkem v pořádku, ozývá se i publikum, no a je potřeba, aby Mousesports určitě zapnuli a za ty CTčka hráli prostě nad svoje standardní prostě výkony, protože jinak to nepůjde, hráči Virtus Pro umí trestat, umí se rozjet, nevystraší je nějaký 0-5, Niko, který tam, jak říkal, slítá, střílí, teď se bude lámat chleba a doufejme, že se zlomí tak, aby Mousesports to minimálně zdramatizovali, takže držte palce a teď Mousesports samozřejmě nemají nic moc co ztratit, jsou tam samozřejmě armory Chezeta, Deagle na Nikovi, tak se pojďme podívat, jestli to zvládnou na tom Ačku bránit. No, bomba bude položena, retake s takovým nákupem je víceméně nemožný, takže bych se ani nedivil, kdyby Mousesports se někam stáhli, nechali si ty kevlary, lepší pistolky do toho dalšího kola. Samozřejmě Oscar ten armor nemá, viděli jsme ho, že má jenom P250, asi tak nějak je to přece jenom jeho oblíbená pistole, viděli jsme ho brát i v pistolovém kole. Oh, Niko tady posílá krásnou hlavu a Dennis také připisuje jeden kill, Snax je teďka hodně nahitovaný. Tohle je ještě hratelné, a když Bialy tady ztrácí tolik životů, 4 mu zůstali. Bomba asi diffusnutá nebude, i když Speedy ten diffuse kit má. Nicméně hodně hráčů z týmu Virtus Pro popadalo jako švestky a hlavně usejvované AKčko a malá vesta pro Nika, to je veliká hrozba do dalšího kola. Pěkně, ale pěkně. Jsem chtěl říct ještě předtím, že Oscar nekupoval malý armor, takže jednoznačný signál, Oscar půjde do prvního plného nákupu s AVPčkem. Jenom otázka, kolik peněz usejvuje k tomu AVPčku, jestli to bude armor, jestli bude mít nějaký granát, alespoň aby měl ten malý armor, to je všechno, co on potřebuje. A už, kdyby šli už do toho prvního plného nákupu, ten je Mousesports s AVPčkem jednoznačně dobře. Na druhou stranu Virtus Pro s těmi UMPčky, které si nakoupili, si určitě AVP budou také moci dovolit. A vůbec bych se nedivil, kdyby ho vzal například Pasha, protože ten v IV s ním umí opravdu čarovat. Tady je první frag od Nia a teroristé opět otvírají Ačko. Tam nikdo není, široko daleko. Teď to tady Bialy může rozdat ve spojce. Jestli to bude nějaký multikill, jeden, druhý, třetí, je to tak. Takhle se střílí jako vážení. No a díky tomu a konec je to quad kill. Chtěl jsem se vrátit k Pašovi. My teď sledujeme
samozřejmě Snack Seven Nitas. Paša na Twitteru i Facebooku zveřejňoval od Virtus Pro, že tam mají dobrou posilku a to je vždycky špatně, že jo, to už tady říkáme obligátně, že pokud je dobrá posilka, tak Paša střílí dobře a jak právě říkal Torin, Paša určitě patří k hráčům, kteří to umí rozdat, takže potřeba do budoucna prostě vykrást posilovnu, všechny ty těžké váhy a Paša je pak poloviční, no. 7-11 tedy, pomalu ale jistě dokázali hráči Virtus Pro otočit zápas a teď už je potřeba, aby Mousesports s tímhletím nákupem něco udělali. Oskar samozřejmě na AVPčku, Niko taky čeká ještě na nějaký pěkný okamžik za CT. Teď tady dostal pozdrav a nepříjemný granát. 57 hitpointů mu zůstalo pod dropem, zkusí to tam na Jorna poslat nahoru. Bialy dostal taky trošku nahitováno, takže taková výměna názorů v podobě granátu. Oskar tady míří, snaží se najít nějaký úhel a hladově čeká na to, jestli tam nikdo nepůjde. Čekají tam hned dva hráči, ale Paša je trpělivý. A problém na straně Mousesports jsou granáty. Teďka vyhodili poslední smoke, poslední flashmaker, ještě máme 55 sekund do konce tohoto kola. Veškerá iniciativa teďka bude muset přijít buď to od Nika, který je samozřejmě agresivní hráč a padá k zemi, a nebo od Oskara, který má to AWP a může tak být ještě Tome, nějakým pojď rozdílovým hráčem. Prvního hráče posílá k zemi, to byl Paša, jenže bomba už se dostává pomalu jistě na ten Bčkový site a Oskar pojď, to pojď nebude moc asi ze své pozice úplně zabránit. Samozřejmě teď by se hodil ten molotov nebo ten granát, ale Oskar ho nemá a nemá ho nikdo jiný na Mousesports. Vyslyšíme toho flashe, tomu se vyhne, jenže nikdo mu tam nepíkne. Tas dobře ví, že prostě Oskar tady někde je a bude maximálně chodit na shoulder peak, aby jenom potvrdil jeho pozici. Oskar se až teď může posunout dopředu, protože tam má podporu svých spoluhráčů. Oskar je hodně agresivně, snaží se najít ale na ten opening. Tohle prostě Oskar teď musí udělat, je to hodně na něm. Trefuje Nia, to je ono, tohle přesně Oskar potřeboval. Pojď! Je, on hele na taze a to byl nádherný noscope. Oskar už má triple kill, teď tam ale letí molotov. To je obrovská škoda, protože co chybí Mousesports je smoke a i když mají defuse kit, musí se já tam jdu, já tam jdu. Ani triple kill od Oskara nestačil. Snak si se ještě najtoval Lowell a padá k zemi. Stejně jako s BDL spoluhráči. Mousesports vystříleli Virtus Pro, ale kolo nezískávají. Dobrá práce od Oskara, nevím, jestli bylo zachráněno AWP, tuším, že ne, a to by mohlo být trochu problém. Tady je Tomáš. No, Oskar není úplně šťastný. Tak doufejme, že nakonec bude, ale je dobrý, že se takhle chytl, ten triple se počítá a hlavně ten poslední kill byl krásný, ale nutno podotknout, že prostě hráči týmu Virtus Pro to zahráli skvěle, jak říkal, nepíknuli ani za boha, skvěle položili, škoda, že se tam Niko nechal odchytit, no a 12-7, nepříjemný stav, kdy už opravdu je potřeba, aby Mousesports kolo za kolem teď hráli co nejlépe, protože Virtus Pro, i když prohrávali 5-0, v té první půli nakonec to dokázali dát teda na 8-7 nejtěsnější možné vítězství půlky, tak teď jim to za teroristy jde, i když tam krásně v minulém kole střílil Oskar a ten střílí skvěle i teď, nasadil hlavu Bialimu, takže pojďme, Niko se též přidal na listinu střelců, ale je tady ještě ta 3v3 situace, je vidět, že Mousesports opravdu chtějí, ale Oskar už je minus díky Snexovi. A to je ještě v pořádku, protože stále tady Lowell a Speedy, to jsou ti, kteří mají zbraně, ale tady krásně Paša přes ten smoke a Lowell taktéž k zemi. Vypadalo to ze začátku nadějně, ale Virtus Pro jsou prostě snad neporazitelní za tu teroristickou stranu na trénu, je neuvěřitelné, s jakou grácí oni tady působí. Ještě nestratili jedno jediné kolo a dávají tak jednoznačný zkaz na druhou stranu za svá záda týmu Mousesports. Vy 5, my 6 a u 6 rozhodně nechceme zůstat. V tuhle chvíli už tady 6 kol v řadě právě pro tým Virtus Pro. No a já nevím, vypadá to, že Mousesports se pomalu jistě mohou chystat na biráž. Tak uvidíme, držme palce, i kdyby to nedej bože nedopadlo, tak sympatický výkon na trainu, kde já jsem tušil, že by to mohlo být mnohem horší. Paša ale je hodně při chuti, podívejte se na to, nejen na bench, ale i na kalachu. A je to s ním opravdu hodně dobré. Po 20 kolech tedy stále 13-7, Tas si přidal další kill, no a trošku se tam bortí teď ta obrana Mousesports, jako do meče z karet. Ještě tam živý Oskar, ale má už k dispozici pouze Speedyho. Ten si tady, doufejme, připíše kill, je to tak, už jsem se málem lekl, ale bomba je položená, no a tady to už spíš vypadá, že bude bránit Oskara, který teď tady zůstává sám, tak pojďme, 1v4. Clutch or kick. Ale já si myslím, že Oskar samozřejmě bude rád, když to usejvuje. Teď mu tady ještě půjde a krásný noscope. Hello, my friend. Takže pěkný určitě frak na Pašu.
Ale teď je potřeba to ubránit, ještě by to mohl Tomáš dát. Aspoň tady. Nesmí netrefit. Jakmile myslí jednu jedinou střelu, tak jde k zemi. A to je teď obrovský problém. Hráči jsou u ní blíže a blíže. Tas, to prostě, teď to bude strašit o timingu. Oskar tu první ránu a ještě pojď. Je tam Snacks, který ho hodně nahytal. Dozad mu jde ještě Nio. Oskar hodně dobře tuší, ale nakonec padá pod granátem. Tohle samozřejmě nemohl přežít. Uha. Jako psa ho uhnali. A ty jsi dobře zmiňoval, že se tam bortí ta obrana. A ona se bortí, protože není dobře organizovaná. Virtus Pro se sice mají dobře organizovat obranu a prohráli 7-0 proti Mousesports. Jenže to je dáno tím, že Mousesports jsou individuální tým, který v té útočné straně přesně, no, může hrát agresivně a můžou si dělat ty individuální hry. A to je přesně to, co teď Mousesports nemohou dělat. To je to, na co jsem narážel v polovině, to je to, co teď Mousesports chybí. Ta řízená agrese tam není, protože Virtus Pro okamžitě trestají. Viděli jsme jednoho hráče, který se snažil vypušovat Ivy, byl tam Paša, bum. Konec. Další hráč se snažil zjistit, co se děje u popdogu, vylezl Tas, bum. Hnedka double kill, 5v3 situace a pak už jenom honění fragů. Mousesports ještě nezískali jedno jediné kolo v obraně. Hmm. A to jenom proto, že Virtus Pro jsou skvěle sehraný tým, který hraje skutečně jako jeden muž. A v tuhle chvíli jsou ti individuální schopnosti víceméně k ničemu, protože tady se ukazuje to, že tým je vždycky lepší než individuální výkony. Hmm. Za ty CT se prostě pozná, jak jste sehraní, jo. Protože za ty teroristy samozřejmě se to tam dá rašovat, střílet, ale za ty CT je potřeba držet pozice, krýt se, zkoušet, jak říkal, prostě mít to organizované, no ale když Oskar bude dávat každé kolo prostě 3 na Ačku, tak by to mohlo být prostě jednodušší, no ale ani to nemusí stačit. Tak pojď, Niko, trošku se probrat, může to být předposlední mapa, než půjdeš do face. Tady vidíme vedle Oskara. Ale zatím nehašme Flintu do žita, dámy a pánové, pěkný výkon. Oskar se tam blízkl už tím triple killem na Bčku, teď tam zůstal jako poslední, dokázal tam i Pašu dát noscopem, takže jak chtěl Oskar udělat damage, jak říkal v rozhovoru na Halo.tv.org, tak zatím ta damage jakž tak se daří. Tady je Paša a jeho bicep speedy, no a doufejme, že tady tahle taktická pauza trošku tu obranu dokáže pro hráče Mousesports urovnat a konečně se dočkáme toho kola, protože už pouze 2 bodíky chybí Polákům. Niko schytává hnedka nepříjemný tak právě z toho AVPčka, teď ho dokonce dorazil Bialy a vidíme ty Molotovy, no. To je prostě nádherné využití té utility, je tady ale Loul, ten navíc srazil bombu, což je samozřejmě okamžitá rotace všech zbylých hráčů týmu Mousesports přímo pod nohy, teď ale Loul dostává Molotov, letí tam ještě jeden, tady si Tas připíše kill na Speedyho, tohle sice Denis udělal krásně, ale sám uhořil. No a Oskar, tentokrát trochu lehčí situace, 1v3, ale má skauta a ne AWP, to je trošku problém, ale všichni hráči jsou pod 70, to je jeden hit a to je jeden kill. Takže jako by měl AWP. One shot, one kill. Jeden je tam, dámy a pánové, 1v2. Ale bohužel Neo zastavil Oskara, než se stihl nadechnout, aby dal nějaký šílený play. No a zvuk, který jste právě teď slyšeli, tak určitě víte, co znamená. Je to map point číslo 1 a doufejme, že teď Mousesports se zvednou podobně jako Gambit. Tak tohle by byl ještě daleko neuvěřitelnější comeback, protože kdyby se Mousesports dokázali za stavu 7-15 proti Virtus Pro na terénu nějak zmátořit a dotáhnout to Osky do prodloužení, tak skutečně by to bylo neuvěřitelné. A jedna taková možnost je, aby Oskar začal střílet, protože zatím Virtus Pro dělali jednu věc famózně, vyhýbali se Oskarovi. Mm. Dáme nějakou sásku, když bude prodloužení, tak si oholíš do hola. Co všechno? Hlavu. No tak jo, beru to. Fakt jo? Beru to. Ruku na to, jo. Vy jste sice tu ruku neviděli, ale přijímám tady obrovu challenge. Pokud Mousesports zatáhnou train do prodloužení, půjdu do hola. Oskar jde pro to, Oskar cítí Jirkovu pleš. Tak pojď, Osky. Pěkně, Lowell to taky rád uvidí. A co by to bylo, dámy a pánové, za zápas, kdybychom to dokázali dát do prodloužení, ale samozřejmě ty sásky jsou teď samozřejmě stále ve prospěch Virtus Pro, Tase, minus, ale Oskar už třetí kill a to je ono, přesně jak říkal, pokud to Oskar začne takhle dávat, tak je velká šance a nakonec je to Niko, 15-8 a tonoucí se stébla chytá, myší sport jedou, dámy a pánové, takže nějaký hype do chatu. Oskar Gott a Niko je potřeba, aby taky zabral a uvidíme nejen prodloužení, ale i nějakého oholeného banány dese. Slouplutej banán, tyjo. No, uvidíme, Mousesports samozřejmě
potřebují, aby dále Oskar dostával ty příležitosti, protože viděli jste, že jakmile tu příležitost dostane, tak ji prostě využije. Pozor na sex. Ale nakonec to netrefil a to je jenom velké štěstí. On tam sice Oskar koukal, ale tady má vždycky výhodu terorista, to si pamatujte. Oh. Speedy nakonec tou P250 ustřílel Taze. Další dobrá zpráva. Zrovna Speedy asi. Navíc Speedy sám z P250 na tom pečkovém sajtu. Oskar tam teďka dostal nepříjemný granát, to není úplně ideální. Dostal tam ještě jeden, měl by se mít na pozoru, protože těch granátů tam ještě pár je na straně Virtus Pro. Zrovna takovýmto způsobem může být nebo ideální a teď Oskar určitě půjde k zemi. Ne, pardon, byl to Denis, špatně jsem se koukal, nevadí. Speedy se ještě snaží něco vymyslet, získává nějakou tu malou informaci, ale viděl jenom jednoho hráče. To samozřejmě ještě nebude znamenat žádnou rotaci. Oskar je teď opravdu velice svízelné pozici, bude se muset hodně dobře otáčet. A budeme se spojit na timing a to je Niko, kterého chceme vidět. Slyšel ten scope a Snax byl dost rychlý. Už jen tři hráči dělí Virtus pro odvedení 1-0. Navíc Speed už má pouze dva životy, Neo si na něj naskočí dolů. Vypadá to, že tohle je pro Mousesports konec. Lowell, ten si ještě prozradil, trošku škoda. Ale hráči Mousesports teď budou mít v obrovských problémech, protože jeden hráč tam teďka jde právě do té spojky, to je Neo, ten si poradí s Oskarem, to byla ta hlavní zbraň týmu Mousesports. No v tuhle chvíli už je všechno, bohužel u konce, vlasy mi zůstanou a Virtus Pro jdou tedy do vedení 1-0 podle očekávání. Jenom jeden jediný bod dovolil Mousesports obraně, to prostě dokazuje, proč jsou silní na trénu, zasloužené vítězství 16-8, ale Mousesports ukázali, že tady nejsou proto, aby si došli pro prohru 2-0 a že na Miráži budou hodně kousat. Doufejme, že na Miráži chytnou zpět tu notu, jakou začali. Podívejte se, Niko je hodně smutný, ale nedá se nic dělat. Mapa Train prostě je jasně pick pro Virtus Pro. Říkám, tam jsme byli až moc unesení asi tím, jak to bylo jednoznačné na začátku. Každopádně vy už teď vidíte naše anglické kolegy, což je samozřejmě Henry G a Sarokis, kteří jsou přímo v MGM Grand Areně v Las Vegas. My jsme tady samozřejmě v Hitpointce ze studio, moje jméno je Smoke, vedle mě Bananides, který bohužel zatím není oholen, ale uvidíme třeba nějaký challenge. Ještě vymyslíme, čeká nás dlouhá noc a doufejme, že tato série půjde do tříma počet. To bych si moc přál a jestli chcou hráči týmu Mousesports něco vymyslet, tak je to určitě mapa Mirage. Takže dámy a pánové, určitě nikam neodcházejte, držte palce, pište do chatu, co říkáte na výkon hráčů týmu Mousesports na trainu a jak to vidíte na Miráži. Samozřejmě pokud máte nějaké ohlasy k nám, tak pište na Facebook a teď už si dáme pauzu, protože na mapu Miráž musíme být připraveni. DreamHack Masters Playoff z Hitpoint Studia. Díky, že jste s námi. Tyhle ty trička už všichni znáte. Mrda. Ale teprve teď přichází ta pravá bomba. To. Tam chybí nějaký písmeno, co to je za blbost? Proč Hit Point? Protože, vole, hrajeme karty a máme co? Nemáme nápady. A nemáme čas na vlastní nápady. Jo. Objednávej originální trika. Objednávej trika právě teď. Do it! Barne, ty jako nelajkuješ posty na Facebooku, jo? No co to je? Co to je? Ani jeden like? Facebook stejně nikoho dneska už nezajímá, všichni jsou na Instagramu.
No a tady paní v podprsence, tady v pyžamu. Však tam jsou jenom samý buchty a žrádlo, ne? No a co bys čekal dneska, stejně nikoho nic jiného nezajímá. Tak žrádlo mám, už jsem nějakou buchtu, neznáš nějakou? Barney, pojď mě vyfotit. Hashtag HTPNT, šel jsem na party, svítavý hype, svítavý město gamingu, dávej odběr na Instagram hitpoint.cz. Pěkný holky, žádný žrádlo. No filter.
DreamHack Masters Las Vegas is brought to you by Asus, Republic of Gamers, HyperX, Monster Energy, live at MGM Grand. Tak tedy train je za námi, výprask, který Mousesports dostali, no snad se z něj dokážou oklepat. Vedli 5-0, vypadalo to nadějně, ale po zbytek mapy jim byla dovolena pouhá 3 kola, Virtus Pro dokázali, že na trainu není radno si s nimi zahrávat. Nic ale není ztraceno, Mousesports samozřejmě před sebou teď mají svůj pick, Mirage, mapa, na které dokázali porazit FaZe Clan, což je jeden z nejsilnějších týmů na Miráži současné světové metě. No a Virtus Pro před sebou taktéž mají nelehký úkol. Oskar a jeho více než 30 fraků ze základní skupiny je obrovskou hrozbou a i na trainu. Když to tedy nebylo moc často k vidění, předváděl krásné momenty. No a teď dostane další příležitost se ukázat. Oskar bude potřebovat ale tedy podporu Nika, protože vedou se to lépe táhne. To umíme i my tady v Hitpoint Studiu. Ondra je určitě rád, že mu tady pomáhám. Ale Virtus Pro před sebou teď rozhodně nemají lehký úkol. Nemůžete si myslet, že když vyhráli na trainu 16-8, že teď prostě předvedou něco stejného na Miráži. I kdyby to předvedli a vy se mi pak chtěli třeba smát, že jsem říkal něco špatně, tak Mousesports rozhodně působí daleko silnější dojmem na téhle mapě. A i na téhle mapě budou umět lépe bránit proti týmu Virtus Pro, než tomu bylo na trainu. Přeci jenom Miráž hrají často a jenom proto, že Virtus Pro stále mají takovou fobii z mapy cache, tak právě Miráž nezabanovali. Nicméně ani VP na Miráži samozřejmě nejsou vůbec špatní, takže nemyslete si, že nás tady čeká podobný scénář jako na první mapě, ale naopak. Tohle by měla být vyrovnaná bitva, tohle by měla být krásná mapa, tohle by mohlo být další prodloužení. Ano, skutečně i do tohoto scénáře bychom se mohli dostat. Vidíte právě už záběry z téhle mapy. Rework Miráže, který už je dlouho v oběhu. A bude to nakonec tým Virtus Pro, který bude začínat v útoku. Věřím tedy tomu, že Mousesports si vybrali tu bránící stranu jako první. Je to ta pohodlnější a uvidíme, jestli VP dokáží stejně jako na trainu znovu naběhnout na ten site a všechno vystřílet. Ta informace už je dána, Lowell to hraje krásně z dálky, to USPčko má obrovskou výhodu, jenže hráči Virtus Pro už jsou na sajtu a než půjde první muž k zemi, bude položena bomba. Tak to byla velká škoda, že takhle pustili Bčkový plant hráči týmu Mousesports. Teď je tady sice Dennis a Speedy, ale i Poláci střílí od 106. Dennis nakonec ale tu situaci dává na 3v2, je to retake, Paša tady rozdává, podívejte se, bomby na shortu a je to na Denisovi, který je v situaci 1v2 a bohužel tohle pistolové kolo na klíčové mapě Mirage pro Mousesports skončí fragem od Nia a my tedy musíme tady opravdu posílat energii směrem do Las Vegas pro hráče týmu Mousesports. Pašův double kill byl tady hodně důležitý, kdyby ho na shortu zastavili, mohl ten retake ještě dopadnout všelijak.
Denis si připsal 2 kily, ale bohužel to nestačilo, dámy a pánové, takže se pohodlně usaďte, ale možná radši zůstaňte stát, protože tohle bude napínavé. Oscar na skautu se snaží Skina poslat nějaké pozdravy na mid, kde se právě srocují teroristé, a my jdeme do toho. Tohle může být poslední mapa pro Mousesports, poslední mapa pro Nika Bosniana, který to opravdu střílel v základních skupinách neuvěřitelně. No tak doufejme, že si minimálně užijeme a že to nebude nějaký provar. No a minule jsme se tady s Ondrou dohodli, že pokud by to Mousesports dotáhli do prodloužení, tak moje vlasy půjdou se mnou rozloučí. A ta challenge pokračuje. V tuhle chvíli, pokud tedy Oscar nastřílí 30 fragů, tak se stane to samé. Takže máte druhou příležitost a můžete o to víc fandit Oscarovi. I Oscar dostane druhou šanci. Týká se to doufám jenom tebe. Dobře, týká se to jenom mě. Já to když tak dám na třetí mapě. Jako, já bych to totiž ještě teď tady, jako přál bych si to samozřejmě, ale co si budem povídat, na tom trainu to bylo víc než málo pravděpodobné, že se to stane. Teď bych tomu chtěl věřit, víš, takže uvidíme. No to říkám už takhle na začátku, abychom se na to mohli celou dobu těšit. Okay. Hele, cením si toho, banány jde určitě plus jedna bodík, škoda. Tím scoutem tady Oscar se snažil zlobit, jak to jen šlo, a Niko toho využívá společně se Speedym. Podívejte se ještě, série rychlých fragů a Speedy s Denisem, který má k dispozici Chesetu, se to tady budou snažit ještě nějak zázračně klačnout, a Denis je při chuti a Nia by mohl zastavit. Tady to je ještě dobrá situace. 1v1, Nio bere bombu, ale dobře ví, kde se jeho soupeř nachází, hází si jim smoke a teď bude chtít plantovat, ale pouze fejkuje, nechá si ho být, a tady je Denis. Postrach okolí Miráže, který to na těch prvních dvou kolech uměl rozdat, a podívejte se, dříve tichý kluk, teď rozjel rebelii. Tohle Denis zahrál naprosto fantasticky, už jsem si říkal, yes. Nio tohle zahrál výborně, hodil smoke, snažil se ho vypejtit, ale Denis prostě o krok napřed, okamžitě věděl, co se bude dít, a jenou střelou. Nia poslal k zemi, Mousesports tedy zvládají first buy, a to je jeden z těch znaků, že prostě na Miráži se cítí dobře. Skvělou černou práci tam udělal právě Oscar na tom shortu s tím svým scoutem, nahitoval tam soupeře, takže potom dokázal právě Niko se Speedym udolat, no a nakonec to zahrál skvěle Denis, doufejme, že mu forma vydrží, no a kdyby nastřílel Denis 30 fragů, tak sice banány des nebude do hola, ale my se zlobit nebudeme, ano. Bylo by to super, a teď je tady Niko, podívejte se, jak střílí, škoda, než se stihl otočit doleva, tak už tam byl snack zároveň Inio, a situace 4v3, bomba položena, a Oscar to tady bude mít těžké, samozřejmě má pistoli na blízko. K dispozici je jinak i scout, no a na Ačku, teď velice zajímavá situace, tak držíme palce, uvidíme, jak ten retake hráči týmu Mousesports vymyslí, bohužel Oscar je minus a minus je i Lowell, který teď tady může sledovat Speedyho, a ten byl uštván. No a nakonec tedy trošku vítr z plachet spouknut, Virtus Pro udělali pěkný execute na Ačko, ale jsem velice rád, že právě po těch třech kolech, jak jsi říkal, není to ta tradiční matematika, vyhrané pistole 3-0, je to alespoň 2-1. Jenže problém je v tom, že když se přelévají kola ze strany na stranu, vždycky z toho výjdou hůře CTčka. Ta ekonomika pro ně bude strašně slabá, vidíš to sám, tohle je víceméně... A Niko, Niko, pojď, bum! Ne, to byl Denis! A, wow, wow. A Oscar! A další Oscar! Oh, můj bože! A Niko! 3v1, je to tam, je to tam! Cítím ve vzduchu bodíček, ale pozor na samozřejmě Bialyho, ten by to ještě mohl klačnout, bombu má před sebou, ale tady tohle by si měli hráči týmu Mousesports pohlídat, i když mají pouze pistole. Jsou milimetry a Bialy to hazí podle mě na špatnou stranu, tak ne, ty vogol, ale chyce. Niko, bude nakonec vyhantěn a Bialy se dobře rozlíží kolem, ale Lowell, tohle je druhé kolo pro Mousesports, znovu tedy výměna kola za kolem, ale samozřejmě dříve nebo později se někdo musí uchylit k eku. Tak, tak, lepší než 4-0, to se určitě zhodneme. Pokud se přišli teď, dámy a pánové, tohle je Tomáš Oscar Šťastný, kterému na dálku samozřejmě držíme palce. A tady to byly jeho killy, krásná práce v podání Oscara, který přispěl velkou měrou k tomu, že ten Ačkový site byl ubráněn. No a je to opravdu kolo za kolem, bitva jak se patří, není se čemu divit, Mousesports musí hrát na 100%. Tak doufejme, že to bude minimálně 30 kol, ať už to dopadne jakoliv. A ideálně bychom se chtěli podívat na Kobl? Na Kobl. Tam už někdo psal do chatu, že... Líbila se mi tvoje reakce, Kobl? Takový to, no tak asi nic. Tam bohužel dostali nařezáno švédští
legendární hráči Fnatic, no ale to je samozřejmě ještě úplně něco jiného. Pokud se tam dostaneme, tak budeme rádi a já jsem zvědav, jaký individuální výkon Mousesports vytáhnou teď. Denis je na tom hodně dobře, uvidíme, co teď Lowell, jeden kill, druhý kill za dodávkou možná ne, bohužel nepodařilo se mu zastavit Bialyho, takže ten plant je dobit z kuchyně, teď bohužel se nedokázali hráči dostat za CT, Niko jako poslední teď bohužel i on je zastaven, no a Speedy s Denisem, teď už můžou tak asi sekundovat jenom a Denis, ale je vidět, že je při chuti. Takže 2v3 situace a Speedy zastavuje i Bialyho, takže je z toho 2v1 situace Avninio, který už podobně byl v situaci proti Denisovi, teď je to samozřejmě kláč 1v2, hráči jdou za sebou, což nevím, jestli je úplně ideální oproti Niovýmu Kalachu, ale co jiného jim zbývá. No ale není to asi něco, co by zase Nio očekával, že hráči budou spolu, připisuje si první kill, podívej, okamžitě kouká na short, netuží, že ale teď ho spatřil, to je obrovský problém, Nio získává klač 1v2 pro sebe a samozřejmě, že další kolo jde pro tým Virtus Pro, aby se nám tak nějak nezměnil ten vzorec, očekáváme tedy další force buy ze strany Mousesports a skore 3-3, ale je to znovu tak těsné, tohle prostě už možná jim mělo kolo pro tým Mousesports, nicméně Nio by se nedal přijít, že to zahrál výborně. There is no spoon. There is no spoon, Nio. Teď to zahrál opravdu jako z Matrixu. Tento polský Mirek Dušín, jak ho nazýváme, ale tady je Niko, hello! Bialy minus, bohužel hned ho pomstil právě Nio. Ale tady to byla skvělá práce a smrtonosná střela, kterou tam poslal Skina. Právě jakoby do Matrixu Niko. Takže je to 4v4, samozřejmě nákup slabší na straně CT, Oskar na scoutu, tak doufejme, že něco vymyslí, krásný granát, který tam přiletl Tazovi. Oskar bude vykukovat, snaží se pohlídat si situaci z underpassu, všiml si tam na midu, teroristy, bomba je právě v těchto místech, ale už nám pomalu listě rotuje. No, nevím, jestli bude rotovat na Ačkový site, protože hráči z midu teďka zasmokovali vrše konektoru, přesně tak, jak teď kouká Paša. To samozřejmě konektor absolutně dává týmu Virtus Pro, ale vzhledem tomu, že na short letí Molotov, tak samozřejmě to bude Ačkový site, kam teď už dej bomba. Oskar tam teďka poslal asi 8 rychlých cel z Diglu, byť má zásobník nábojů jenom 7. No a teď podívejte se, Denis je ve velice pěkně pozici, získává jeden kill, Oskar netrefuje své střely, je to tady 2v3 situace, Mousesports, ale jsou situaci 2v2, Lowell to tam teď pouští falloutem s tou svojí 5-7, ale pistole už by v tuhle chvíli na tuhle závěr se měly fungovat, nicméně Taz i Snax už mají nějaké hity na sobě. Kde je ten scout? Jo, má ho Lowell a Speedy ještě rychle mění pozici. Samozřejmě, že Virtus Pro by něco takového měli očekávat, jsou na to dost zkušení. Tohle je hodně close a nevidím tam kit, to je veliký problém. To samozřejmě je 5 sekund navíc. No a teď byl spatřený jeden hráč, tohle je samozřejmě pozice přímo na hlavu a Speedy. To má věci těžké, zabít Taze, ale teď je tady ještě Snax, jeden z nejlepších hráčů vůbec na světě. Teď bude muset klačovat 1v2, akorát, že to zvládá, ano. Konečně se některému týmu povedlo nalepit dvě kola za sebou, je to tedy Virtus Pro, kteří berou vedení 4-2. A teď by tady už konečně mělo přijít to eko od týmu Mousesports. Ne, to bylo jak když sledujete děti na trampolíně, jak tam skákaly ty hlavy. Každopádně to bylo pozitivně zahrané, nebo jako za CTčka. To bylo docela dobré, nakonec 2v1, ale Snax to dokázal vystřílet a Jirka tady teď mává rukama, asi se mu nelíbí ten nákup. Úplně se mi to nezdá, přeci jenom... Ano, může se to vyplatit. Hej. Už jim vyšel dvakrát nakonec, tak proč ne, to chápu, ale... Je to obrovský risk, protože když by tenhle nákup ztratili, tak Virtus Pro půjdou do vedení pak vlastně už 6-2 a Mousesports se určitě budou cítit lépe v útoku, to je jasné. Takže chtějí prostě získat maximum tady, ať to stojí, co to stojí. A dokud bude Niko trefovat takhle tyto jetičky, tak samozřejmě šancí je více a více. A je to Ačko, tady je Oskar s MPčkem, bohužel zastavil pouze Bialyho, ale to je voda na mlýn Nikovi, který ví, že má jednou paláci zbytek na rampě, tak by to tam mohl nasázet. Jako Přemek podlaha, krásná práce. A Niko, bude to triple! Neuvěřitelné. Neuvěřitelné, co Niko předvádí se svým díglem. Doufujeme, že mu forma vydrží, tady je ovšem Alenio. Ten už to dokázal klačnout jednou, ale teď je proti němu trojice pistolníků. Denis už má UMPčko a vyčistil ho. Takže je tady třetí bodík, dámy a pánové, a Mousesports jsou stále ve hře. I tenhle nákup
nakonec jim vyšel a já jsem velice rád, že sledujeme právě Nika držet si tu formu. Vidíte, jak si tady dává pěsti s Tomášem, který už možná taky trošku alespoň bude hledat lehký úsměv na své tváři. Triple kill v podání Nika, 3 hlavy, to je ono. Za Mousesport potřebují teď každý bod za CT, je příjemný, protože jak říkal, oni budou nejsilnější, hlavně za ty teroristy. No a Niko teď má 8 killů, 9 má Alenio, takže ten teď povstal za Virtus Pro. Oskar to tady pouští do smouku, ale na midu stále jsou teroristé. Netknutí, hráči týmu Virtus Pro jdou samozřejmě Eko, jediný Kevlar tam má TAS a Bialy. Bombu nese právě první jmenovaný, který je teď hodně nahitován a už je mínus. Paša má teď taky problémy, je to opravdu nikdo jiný než Niko, který dál přispívá těmi svými killy. Tady Nio naskočil a má pouze 4 hitpointy, takže teď už by ho sfoukl. Myslím si, že kdokoliv! Oh, co? Počkat. Já jsem se, ne, to jo, byl Bialy, který zabil, ale myslím si, že i publikum to vnímalo stejně jako my. To bylo opravdu hodně zvláštní. A škoda, že Virtus pro sebou nemají bombu, že ji mají na mido, tím pádem tohle kolo asi ani vyhrát nemůžou. Tedy, možné je vše, hlavně v Counter-Strike Global Offensive, ovšem je to asi tak pravděpodobné, jako že Nio, že by vyhrál se 4 životy, bez Kevlaru. To asi ne, Mousesport samozřejmě vyrovnají na 4-4 a oni sami musí doufat, že tedy získají většinu kol za CT. Ze dvou důvodů. Je to CT-sided mapa a hlavně dobře se budou cítit v útoku, takže každý bod za CT je pro ně obrovskou sprohou, obrovským bonusem. A hlavně potřebují, aby Niko takhle dál pokračoval v tomhle výkonu. Dokud bude Niko trefovat svoje střely, tak tomu bude dál pokračovat i v té druhé polovině a to je potom strašně těžké pro Virtus pro se někdo takovému bránit. Ha. A bylo to 10-10 na killy, bedlivě jsem sledoval statistiku a tím pádem se teď tedy posledním killem stává Niko nejlépe střílejícím hráčem na serveru. Tady tomuhle Fešákovi, Blondiákovi z Polska, tak sebral korunku, no ale ještě není všem dům konec. No, tady Niko to perfektně pustil nejdřív přes smoke a poté pěkně udolal i dalšího hráče. Teď tady vidíme nějaký Rush A, který byl zastaven tady tímhle molotovem, no a Denis nám smoukuje palác a je připraven právě zastavit příval z Ačka. Virtus Pro si to tak ještě rozmýšlejí, no, teď mají nákup hodně dobrý, až na Snexe samozřejmě s UMPčkem, je tam jeden Galil, ale to Ačko to bude tak či onak, takže CTčka se teď musí semknout. Denis perfektně otvírá, podařilo se mu, teď jsem chtěl říct přes ten smoke to pustit, ale nakonec tam dokázal nějakým šíleným způsobem Paša přežít a ještě dát hlavu, cože? Tohle bylo hodně nepříjemné a neměli by si teď tady tohle hráči týmu Mousesports nechat ujít. Je to retake 4v4, Oskar má k dispozici AWPčko, smoky jsou ovšem na správných místech, Oskar tady ze CT se snaží něco vymyslet, má tam k dispozici své spoluhráče, Lowell tam dobře přistihl Snaxe, teď nám tady už ale bomba hodně tíká, jsou tam 3 defuse kity, takže čas stále na straně Mousesports, ale musí se dát pozor, Bialy naštěstí pro Mousesports to nepustil, Oskar si připisuje kill a tohle by měl být už jednoduchý retakes, ale jo, podaří se to naštěstí, už jsem se trochu bál a je to tedy 5-4, dámy a pánové, logo Mousesports a tady Oskar, vedle něj Niko, Speedy a Denis. Fuh. Ani nevím, co na to říct, prostě Virtus Pro dobře naházeli ty smoky, ale nepřišlo by, že měli dost granátů na to, aby se poté bránili tomu retakeu. A hlavně Mousesport si při tom retakeu počínali naprosto fantasticky. Neudělali žádnou chybu, nikde nebyl krok navíc, naopak ani krok méně, chodili po dvojicích, dobře si vyčistili postupně ten plant a pak už to prostě vyhráli početní převahou, to je všechno, co se k tomu tak nějak dá říct. Se líbil ten Pašův kill, co tam předvedl ze 4 hitpointy. Málem ho Denis usprejoval ve smoku, ale on ještě Ale naštěstí tady pro Mousesports to dopadlo dobře. 10. kolo vážení, doufáme, že fandíte. Zdravíme vás z Hitpoint Studia u mikrofonu Smoke a Banány Des. Tak si to užijte, je sobota, zítra nemusíte do práce, možná většina nebo minimálně do školy. A teď tady vidíme double kill v podání Speedyho. Krásná obrana Bčkového plentu. A i když je to samozřejmě Eko, tak jsme rádi, že Mousesports se dostávají ke slovu. Ještě aby ne, je to jejich mapa, takže doufujeme, že půjdeme do 3 map. Niko jeden kill, druhý kill a rozdává to opravdu dobře.
That's it. To je vše, co se tomu dá říct, Niko. What happened? Niko happened. Niko Sports. No, Niko Sports tady zatím řádí, což je samozřejmě dobrá zpráva pro Maus. Jakmile se dostanou do útoku, tak přesně tohle hráče budou potřebovat. Zmiňujeme to tady už asi po milionté a budeme to zmiňovat ještě minimálně milionkrát. Opakování matka moudrosti a hlavně Vamous! Pane Mousepr, samozřejmě další plný nákup, pochopitelně Oscar AWP, všechno v pořádku, hned tři hráči mají AKčka, to je taky velice silná obrana. Na druhé straně je pětice AKček, Virtus Pro jsou známý tím, že v útoku moc často ty AWPčka nevyužívají a AWP úplně nevyužil Oscar. Niko se tady dostal na 20 životů, ale sám si připsal jeden kill, Snack si teď s ním vyměnil místa, ale hlavně už dva hráči s tím Virtus Pro jsou mrtví. Má Niko jen 20 HP, tak to zase tolik nevadí. Ačkový site ale je dobitý, bude tam ta bomba položena. Ještě jeden molotov teď přiletí právě do kina. A Snax teď zabíjí Loula, je tam pod dobrou palbou, ale vypadá to, že půjde přes ten smoke. Snax se ještě vyhnul tomu granátu, zatočilý hlavně těm schodům. Teď si vyskočil nahoru a toho stálo život. O to se postaral Oscar a je to právě duo Oscar a Niko, kteří půjdou proti Tazovi a Bialimu. A jasné, koho musíte favorizovat, Oscar tady ale prohrává velmi důležitý souboj s Tazem. No a nakonec je to 20 životový Niko. Už celou dobu má 20 HP a vypadá to, že to kolo nepřežije. A pokud ano, tak ho nevyhraje. Virtus Pro snižují na 5-6. A Mousesport se tedy musí uchýlit k tomu saveu. Měli by mít dost peněz na to, aby si mohli dovolit další nákup. Niko by tohle měl přežít. Ano, 16 životy, stojí v dostatečné vzdálenosti. Niku je bezpečně daleko. No a Virtus Pro dotahují Mousesports. Ano, říkali jsme, že Mousesports budou silnější v útoku, ale stále opomínáme to, že Virtus Pro prostě nebudou zase tak slabí v obraně. Takže Mousesports přeci jenom nemohou si dovolit prohrát tu první polovinu. To by byl veliký problém. Co si budeme povídat, ideální by to bylo 10-5, takže ano, držme palce Mousesports, kde teď poslední kolo se příliš nevyvedlo. Škoda, že Oscarovi ten jump do okna nevyšel, 2v2, teď tady ale bude moc rozdávat na Bčku, podívejte se, přes flash, krásná práce od Tomáše, Niko, bohužel, ale teď tady trošku netrefil to, co chtěl, Paša byl nahitován, ale Niko to odnesl a to hned jsou hráči týmu Mousesports poloviční, nebo dejme tomu dvoutřetinový, stále je živý Oscar a velice dobře se na mapě druhé, Miráž, prezentuje i Denis. Trošku čekal bych víc od Lowella a Speedy mě může vždycky jenom příjemně překvapit. Takže 12. kolo a Denis tady právě kontroluje situaci. Bude za paláce. Bude to poflash pro Denise, ten znovu tedy zaujme místo Tomelu, ale Oscar je tady pod jednou palbou. A i když se stihl otočit, tak bohužel jen o kousíček minut. Teď je tady Denis právě pod palbou, tak se půjde k zemi. 2v4 situace, víceméně neřešitelná, obzvláště po tom, co Snax tady ještě najde jednoho hráče a nakonec Speedy ho zabije. Teď tady Snax ukazuje, že je mu jedno s čím střílí, jestli je to AKčko nebo Vipo. Je to prostě mašina na zabíjení, která se jen tak zastavit nedá. Lowell situace 1v4 samozřejmě bude saveovat, no a Mousesports nebudou mít dost peněz. To v tom dalším kole bude save, a že Oscar nebude mít AWP. No i když možná by ten nákup dali dohromady, otázku, jestli pro něj budou chtít jít. Pokud tady Lowell ustráží tu zbraň, tak do toho asi půjdou. Přeci jen to farsnou, proč ne, bude to 6-6. Mousesports potřebují každé kolo teďka z těch posledních, aby Virtus Pro neměli až moc velkou výhodu. Kdyby totiž Virtus Pro vyhráli tu polovinu 9-6 a získali pistolky a neopakovala se scénář z té první poloviny, kdy se teda přelávalo kolo z jedné strany na druhou a Virtus Pro by došli do vedení 12-6 zasítí na Miráži, tak si myslím, že ani Niko by nestačil na ten obrat. To už by bylo skutečně moc, co by potom Mousesports potom na hráči chtěli. Nemaluj čerta na zeď, Jirko! Tady vidíme Lowella, to by chtělo, aby se taky trošku rozehřál trošku toho španělského sluníčka a moře přinesl do hry tady na Miráži, což je samozřejmě mapa, kde je sluníčka dostatek, tady ale vidíme řádit Snaxe, tomu snad kdybyste dali v dalším updateu od Gabe na prak, tak on by to dával i s prakem. Teď ale držme palce, ať to Paša netrefí. A VPčku má k dispozici Oscar, tento poslal na Taze skvěle, stejně tak i Niko a na midu najednou o dva teroristy méně. To je dobře, z underpassu se tady dostává další téčko, no ale tady tohle vypadá pro Mousesports hodně dobře. Na úvod tam poslali dva skvělé killy právě Oscar s Nikem, ale Snax! What is happening? Tady tohle byla opravdu nepříjemná věc, co tam předvedl. Oscar se musí stahovat, ale čeká, ví dobře, že se tam nachází Snax a potrestal ho. Chladnokrevně teď tam Tomáš zastavil polského střelce.
a už je to pouze 2v4. Tohle by si měli hráči týmu Mousesports pohlídat. Minuta, sekunda, minuta do konce. 13. kolo. Bialy ovšem ještě chce něco vymyslet. Bomba mu leží kousek od místa, kde se nachází. Škoda, že tady tohle Oskar netrefil. Ani po druhé. Doufejme, že do třetice všeho dobrého. Ne, tak nakonec ne. Naštěstí to teď tolik nevadí. Nejsou to fatální chyby, které by znamenaly prohru kola. Ale je to 3v2, takže... O, je to v pořádku. Myslím si, že to je Lowell, který tam stojí na tom šortu. Nejsem si úplně jistý. Ne, tak je to Speedy. Ten stojí na tom šortu a bude sledovat Nia, který se tam právě dostane. Pardon, Bialyho, který se sem bude snažit dostat. Speedy ho teď určitě slyší, říká to svým spoluhráčům, vidíme okamžitou rotaci. Bialy doufá, že to nikdo není, možná tu bombu stihne položit, ale to je asi tak všechno. A ano, povede se mu to, že nemá šanci, to bylo jasné. Ve chvíli, kdy padl Neo bez jediného killu, tak samozřejmě Bialy v situaci 1v3, kdy byl navíc zjištěný na tom bečkovém sajtu, už to nemohl moc udělat. Dostal ten plant, samozřejmě $800 pro každého hráče, celku Virtus pro jednoznačný bonus, ale hlavně Mousesports získávají to kolo. Pro Oskara zůstává AVP, viděli jsme, jak moc důležitá zbraň to je a i v dalším kole s ním může dominovat. Skvěle se povedl ten úvod, Niko kill, potom i vlastně Oskar skvěle tam sestřelil Taze přes ten konektor, takže 7-6 a doufejme, že i 8. bodík padne na stranu counterterroristů. Oskar opět na AVPčku, plný nákup za CT, teď tady padají smouky Molotovy a Oskar se tím trošku proběhl jako takový firewalker, bohužel. Ale má už pouze polovinu života, Snex tady čeká, až dohoří táborák v apartech. A tady tohle kolo se nám pomalu listě bude rozehrávat. Doufám, že si užíváte Counter-Strike večer tady na streamu Hitpoint.cz. A fandíte společně s námi českému hráči Oskarovi. Mousesports můžou jenom překvapit a tak jsem rád, že zatím na svým piku Miráž drží krok, ale chtělo by to trošku ještě víc. Zatím nepadl žádný kill. No, obrovská rotace Mousesports na bečkový set, takže Ačko je kompletně volné, jediný kdo tady bude je Niko, ale navíc padá low, 5v3 situace není úplně ideální, tam přiletí Molotov, který samozřejmě Nikovi zabrání k tomu, aby se tam dostal, tak ale neúplně viděl. Mezitím Oskar zabíjí Snaxe, je z toho 4v3 situace a Neo má navíc teka, to je v pořádku, není tam smoke na to CT, to výrazně limituje hráče týmu Virtus Pro, aby položili tu bombu, nakonec Niko se snaží tak agresivně, ale přišel tam moc pozdě, i tak je z toho kill, ale Paša se včas otočil a Paša bude muset teďka hodně ještě pomáhat. Má tam předmířeno na ten site a hráči by měli vědět, odkud se blíží. Pěkně. Paša se dostává do situace 1v2. Oskar totiž vymazal Nia a navíc Paša byl spatřen. Navíc misuje střelu, tohle by měl být konec Paši, jak ho známe v tomhle kole. Je to Oskar, který se o něj postaral. Mousesports vyhrávají v té první polovině, otázku je, kdo získá 15. kolo pro sebe. Ale dobře to Mousesports udělali, tohle zahráli famózně. Možná trochu škoda pro Nia, že chtěl to AKčko sebrat, samozřejmě někdy to... Rozhodování hráčů je smolné a timing je neúprostný, ale co je důležité je stav utkání v tuhle chvíli 8-6. Snax sice dobře uspravil Denise, ale když se tady otočil na Lowla, no, tak pak, tam už tam, dobře. Pak už tam přišel Oskar. A bylo vidět, že je trošku zadomaný, měl tam hlavu v ruce a to je ono, dostat prostě Virtus pro potlak a trošku jim srazit ten hřebínek. Což si nebudeme nalhávat, je asi jeden z nejtěžších úkolů v kompetitivní scéně. Ale minimálně rozhodit, jak jsme říkali, jo, těžké je zlomit, ale alespoň je právě hodně jako povařit ve vlastní šťávě. Uvidíme Denise teď, prohrává ten souboj s Bialym, to je velká škoda. Ten opravdu zemřel, teda nechal si strašně málo. Niko tady ale rozjíždí bomby, jeden, druhý, třetí kill a je to quadra kill. Niko řádí neuvěřitelným způsobem a možná to bude i ace, ale tohle, co tam rozdal za quad kill Niko, to je věc, díky které Mousesports ještě stále živí naději na třetí mapu a i na famózní postup do semifinále. První hlava, OK. Druhá hlava, prosím, a hlavně ty další dva killy, v tu chvíli už měl být Niko dávno mrtvý, prostě to není možné, z 15 životy si nakonec připsal 1/4. No a samozřejmě, že by ten ace určitě rád získal pro sebe, byl by to než to první ace. A uvidíme, jestli mu jej Neo daruje nebo ne. Tak co Neo, co uděláš? On ví, že se tam někde Niko schovává, ale v momentě, tak ne, ace has been denied. No ale co je hlavní, Neo situace 1v2, to kolo může vyhrát samozřejmě. Ale naštěstí tam byl Lowell. Dámy a pánové, 9-6.
My se tady potíme, ale utřeli jsme si čela orosená. 9-6 je určitě dobrá věc a podívejte se, Niko už i potom, jak byl hodně smutný, tak tady tenhle quad kill mu určitě vykouzl úsměv na tváři. Podívejte se, Paša ho měl jak na talíři, ale ještě díky Denisovi to byl čtvrtý kill, no a je to starý dobrý Niko, jak ho známe ze základní skupiny. Myslím si, že už má něco přes 20 fragů, nevím, jestli 21 přesně. 21, krásná práce. Je moje šťastné číslo, protože mám narozeniny 21. dubna. Pište do kalendářů, můj Facebook znáte, adresa Fabrika Svitavy, posílejte balíčky. Já samozřejmě si dělám srandu, jsem rád, že se díváte, dámy a pánové. Už jednou jsme tady na našem novém channelu Dreamhack CSGO Hitpoint.cz překonali 1000, tak doufáme, že se k tomu ještě dopracujeme. Jsme strašně rádi, že se koukáte a doufám, že držíte palce stejně tak jako my Mousesports a Oscarovi. Oscar, můžeme říct zatím, že hraje dobře. Předvedl tam pěkné killy, byly tam triply na trainu a teď určitě taky tam rozdával solidně na té miráži, ale hlavně teď doufejme, že to půjde za tu útočnou stranu, jak jsme to tady hypovali. A je to tady, pistolové kolo, držte palce. Mousesports hype do chatu, samozřejmě pokud fandíte Virtus Pro, OK, nevadí, užívejme skvělý Counter-Strike, taky pište do chatu, ať si to užijeme. Hlavně slušně. A teď už pojďme na to, Ačkový plant se nám pomalu listě rozbíhá ze strany Mousesports. První pistolové kolo, které může v téhle druhé polovině rozhodnout. Snacks si připsal jako první kill, v té první polovině roznesli na Bčku hráči týmu Mouse, samozřejmě Virtus Pro, tak teď je to Ačko a strany vyměněny. To je důležitý kill. Tohle byl velice důležitý kill, Snacks tam mohli dozad, teď už se s ničím takovým trápit. Hráči týmu Mousesports nemusí a Niko teď čeká na svou příležitost a nakonec dostatý nepromeška. Niko už jsem se lekl, mezi tím lovu navíc zavu Pašu, ale co se nestalo? Mezitím tu byla defuse ta bomba a Neil si ještě připsal double kill. To je škoda, tohle zamrzí tým Mousesports určitě, ale zase like this. Za druhou stranu to je prostě Virtus, proto zahráli famózně. Prostě hráči nebylo dovoleno zabít toho, kdo defuseoval tu bombu. Bomba byla dobře položená, hráči byli dobře rozmístěni, ale měli proti sobě až moc protivníků na to, aby si s tím poradili. A Nikovi to tam trvalo hodně dlouho, než tam ustřílil toho svého soupeře, až nezvykle. Nicméně nevadí, je tady Oscar, škoda. Zamířil doprava v nejhůře možnou chvilku, ale CTčko se tam hned taky rozhodlo jít zpátky do pekel. Speedy tady vyčkává, no a samozřejmě nákup vidíte sami, Oscar na scoutu. Jsou tam nějaké helmy, nějaké armory, hodně i utilit, takže no, Lovo, pojďme do toho. Lovo se obětoval, hodil AKčko Nikovi, což je vždycky dobrá zpráva, když tohle někdo udělá. Niko a AK, to je velice nebezpečná zbraň, to jsme mohli vidět už několikrát. Jednou z těch posledních kol například, ale tady začíná útok na Ačkový side, jeden hráč to sice split pushuje na ten Bčkový a tady je Speed a Dennis, oba dva jdou k zemi a vypadá to, že Lowell nakonec bude úřadovat se svým díklem a nevím, kdo to byl, ale je to Niko právě v tom paláci, ale ztratil většinu svých životů, to by mohl být trošku problém. Jeden hitpoint a on to dá! Krásný frag s tím hitpointem z paláce, Niko výborně, teď tady je nahitován další hráč, už jsem myslel, že by se mohlo něco stát, ale byl to Taz, který si připsal kvadru. Výborně to tam vyčistil z rampy a poté to dočistil i zbytek. No, to je ten problém, Virtus Pro prostě v obraně na miráži jsou dost houževnatí a těžko zatlačitelní. Ale Mousesports mají prostředky na to, aby to dokázali. Je tam Niko, který fraguje, tam Oscar, kterému se daří, se neusmívá, dělá joky. Asi si uvědomuje vážnou situace, což je v pořádku, ale prostě něco tomu chybí a Mousesports před sebou mají velice těžký úkol. Snacks ale byl spatřen, takže Mousesports, když se tady nachází, i tak ho půjdou bez armoru píkovat. Nakonec ve dvou, dobře, je to jeden kill, ale tady Niko ukazuje, proč jej mnozí experti považují za nejlepšího hráče na světě. Konec konců, když za někdo zaplatí $500,000, asi musí umět něco vystřelit. A to je vlastně výhra v majoru. No. Co jste si koupili za Vero Majoru? Nika. No tak to by si Face asi přáli, bohužel. Takovýhle prachy teď mají k dispozici Astralis a ty už mají pěkný Audiny. Nicméně vraťme se k tomu, jak tady teď Paša bude bránit Bčko a Taz opět to na sebe vzal a je vidět, že tasmánský čert teď nepříjemně vede polské vojáky na mapě Mirage k vyrovnání na 9-9. Tady vidíme Nia. No a začíná se tady přitápět a to se nehraje Inferno. Doufejme, že to, ty jo, to bylo takhle.
Takhle průstřelem. Krásný line-up tam teďka předvedli, bohužel, pro tým Mousesport. Snax trošku atypicky chodí teďka s AWPčkem do kina, je to pozice, která už se zase tak často nehraje, protože zasmokovat to kino je strašně jednoduché a teď tady Lowo zachránil alespoň na chvíli život Oscarovi, než se o něj postaral Nio. Takže trady jdou ve prospěch týmu Virtus Pro, přesně to, co Mousesport nepotřebují, jinými slovy, ale stále je tam Niko. Dokud žije Niko, žije i naděje. Come on! Ale proti němu dost naštvaní hráči týmu Virtus Pro, protože přišli o Snaxe a to oni rádi trestají. Tady to kolo je velice důležité i psychicky. Teroristé samozřejmě teď v papírově horší situaci. Uvidíme, jak Niko dokáže tady prokázat své reflexy a rozdat to. Sleduje to, jak jen může. Tas nám rotuje na Bčko, což je dobrá zpráva. Bomba už se přes mě dostává na konektor a to Ačko by bylo dobré, ale to samozřejmě hráči týmu Mousesport ještě nevědí. No, bylo by docela dobré, ale jeden hráč se schovává v helu a to asi Mousesport může trochu překvapit. Uvidíme, kam se nakonec vydají, se 40 sekundami berou bombu a utíkají směrem na B. Což je trochu chyba, protože tam jsou dva hráči a oni to samozřejmě nemohou vědět. Teď ale Taz dostává flashbang a to jej bude stát život. Stále je to ale Paša. Stále je to Paša, jenže teď přichází právě ten push z kuchyně, takže i když Paša tady chvilku možná bude něco vymýšlet, za chvilku půjde k zemi. Dozad to tam totiž Deniko, 3-2-1 kill. Je to tady Bialy, který tam měl tu dobrou pozici v helu, nakonec nevyužije. Dobré, nakonec rozhodnutí a hlavně dobrá exekuce toho Bčkového sajtu s těmi pár sekundami do konce. Pak spolu s Půjvou do vedení 10-9. A Virtus Pro tedy nebude dovolen jít do vedení, což je důležité. To je hodně důležité, jak jsi říkal, psychicky pro Mousesport, že prostě tak, nevzdáváme se, Virtus Pro nás prostě nezastraší. Dotahujete, ale stále jsme tady prostě. No, Niko by tady ještě mohl odchytit Bialyho, vypadá to, že se tak skutečně stane a usprejuje ho. Na poslední chvíli se mu to povedlo. Vipo tedy Virtus Pro nezachrání, otázku je, kolik budou mít peněz do toho dalšího kola samozřejmě. Po těch třech vyhraných kolech. Ta ekonomika bude docela dobrá, ale asi to nebude nic oslnivého, takže bych se ani nedivil, kdyby třeba Virtus Pro zvolili nějaký slabší nákup, ale Virtus Pro na Miráži zasítí. Rádi hrají agresivně, takže nějaký Rush 5-7 na midu, nic bych se něčeho k tomu nedivil. Nakonec jsou to ČZT a jenom lepší pistolky a hrají to docela defaultně, takže takový překvapení, ale jde vidět, že prostě respektují sílu Mousesport, to jde strašně vidět. A je to něco, co se často nevidí, aby Virtus Pro někoho respektovali. No, takže oni sami jsou takovým týmem, který prostě vyznávají tu explozivní strategii a prostě zapnem Virtus Plow a přejedem je. To je filozofie, kterou oni vyznávají a už jim to vyhrálo nespočet turnajů a nespočet peněz. Já jsem hodně rád, že to minulý kolo dokázali hráči týmu Mousesport vystřílet. Nevypadalo to tam vůbec dobře, ale nakonec i díky Nikově triple killu to je 10-9 a teď by to mohlo snad dopadnout na 11-9. Podívejte se, jak ticho šlápci Mousesport přešlapují u Ačkové rampy. Jeden jde i přes palác, tady bude naproti Bialy, nicméně v underpassu Lowell čistí Nia. Takže dobrá zpráva, padají nám flashbangy, smoky, takže Bialy teď dobře ví, kde se nachází hráči a připsal si double kill a ukazuje, že ne Niko, ale i právě Bialy je jeden z nejlepších aimerů aktuálně celosvětově. Škoda, no, Niko je mínus, to není vždy dobrá zpráva, Speedy teď tady musí něco poslat, ale podívejte se, kolo, které by neměli hráči týmu Virtus Pro vyhrát, teď mají docela pěkně rozehráno, bomba nám ale tíká, stále živý Oscar a Lowell, takže držme palce, Osky mu by teď tady mohl pěkně přijít, Paša, ale průstřelem Čezetou ho posílá na onec svět a už je tady pouze Lowell. Ten se ani nebude snažit. To je velká škoda, co se teď odehrálo na herním serveru, Virtus Pro ukazují svoji sílu. No, ty si řekl, že ty tam Speedy měl něco poslat, on to spíše pokazil. Samozřejmě můžete si domyslet i jiné slovo, aby se to rýmovalo, ale my to tady říct nemůžeme. Já jsem vám poslal postel. No. Ale Virtus Pro prostě i s tím Ekem jsou skvělí. Tady dobře zahrál Bialy, no. Pak s ním Akářkem předvedl neuvěřitelný spray, to byl Dennis Down. No a pak Paša Biceps, Čezeta na blízko, to je obrovský problém. 28 kilů má Niko. To je obscénní počet kilů po 20 kolech. To už je ta hranice vyholení hlavy. Ještě jsem sadil na Oscar. Tak třeba to ještě Tomáš Hecné. Každopádně 10-10 a opravdu
Miráž je napínavá, tak jak jsme čekali. Samozřejmě Virtus Pro mají trošku určitě lepší situaci, vyhráli ten train. No a Mousesports teď ale jsou za teroristy, tak doufejme, že jim to půjde, ale to by jim nesměl tady dozad jít. Naštěstí ho vymazal Owl, mezi tím tam skočil na site jeden terorista, kterým je Denis. Uvidíme, jak se tady poradí s Bialym, ten mezi tím čistí levou stranu. Denis dokázal Bialy sejmout, ale bohužel Snax je skvělý na svém AWPčku. 3v2 situace, Denis a Niko. No ale Mousesports teď nemají smoke na CT a bomba je spadená u Tetrisu, takže Niko teď bude muset dělat nějaký velký play. Tam je jedno hráče, ale Nani a už byl krátký. No a samozřejmě Denisova pozice je známá, co si pohlídá Paša. 11. kolo, 9 prospěch týmu Virtus Pro a bez toho položení té bomby, tam není dost peněz pro Mousesports, mohli jste to vidět, žádný hráč nemá ani 3000. To by mělo značit eko, nebo nějaký slabší nákup. Nevím, jestli to Mousesports budou chtít farsovat, protože kdyby se jim to nepovedlo a pak šli do Eka, je to zbytečně voda na mlýn týmu Virtus Pro a ti s každým kolem budou silnější a silnější. Je to skutečně Eko, samozřejmě, že Niko bere Deagla, to je takové nepsané pravidlo. A nakonec proč ne, ale na druhé straně to je skutečný arzenál, s čím teďka budou moc vyrukovat právě tým Virtus Pro na své protivníky. A samozřejmě dá se očekávat stav 12-10, byť na téhle mapě už jsme viděli všemožné scénáře, co se týče nákupu a kol. A pozor, je za 5-12. Za 5-12 a stejná situace je teď pro hráče Mousesports. Paša je tam teď tady sází jako vejce. Jedno za druhý. Aj. To může být triple, možná i quad. Samozřejmě proti Eku se to tady střílí. To by mohl říct každý hráč, který má tady tuhle pozici na miráži u dodávky. Každopádně doufejme, že za 5-12 se právě hráči týmu Mousesports ještě probudí. Nio střílí dobře, ale Niko je táhne, má 28 kg, ale ani to zatím nestačí, tak doufejme, že to ještě dotáhnou a my i po půlnoci ještě se budeme těšit z toho, že Mousesports hrají. Tentokrát si s Pašou vyměnil pozici Snax, který tam bude koukat se svým AWP a Speedy mu ukáže rameno a to je vše, co Snaxovi stačí. Kill pro polského střelce a samozřejmě Virtus Pro povedou 12-10, tady už se žádný zázrak nestane. To je, na to nemůže zvládnout ani Niko. Troufnu si to říct. Aspoň. Ahoj. Aspoň kill. Prosím, aspoň ten kill. Buch, Snake si to pohlídal jako mazák. A začíná tady hostnout atmosféra, dámy a pánové. Virtus Pro teď cítí, že Mousesports jsou v úzkých a budou je chtít zadupnout a prostě si tu cestu do semifinále vydláždit na dvou mapách. 23. kolo, takže držte palce, plný nákup na teroristické straně, Oskar na AWPčku. Byli už tady hladově číhá na ačkové rampě a Oskar by nám mohl předvíst nějaký pěkný kill, jako tomu bylo například proti Face. Proskočil mu tam jeden hráč, ale Oskar se musí stahovat, protože tam dostal nebezpečný granát, hoří tam i Molotovi, takže CTčka jsou si dobře vědomi, že by ten útok mohl vést právě přes Bčkové apartmány. Dobře zatím pohlídaná situace. Teroristé nám rotují přes underpass. Směřují k midu. No ale tým Virtus Pro už nemá se tolik granátů, nemají ani jeden jediný smoke, takže retake by byl případně hodně složitý, což je malinká ta výhoda pro Mousesports, ale oni se na ten site potřebují dostat a to jim zatím Virtus Pro mockrát neumožnili. A pokud ano, tak hodně životy za to museli zaplatit. Takže uvidíme, jestli se Mousesports konečně něco povede, vypadá to, že si zvolili možná ten lepší site. Zkouší to znovu na Bčko, to je určitě zajímavá a teď doufejme i dobrá strategie. Tak samozřejmě na tom Ačku tam neslavili úspěch téměř nikdy, tam prostě vždycky je někdo překvapil. Aby chtěl, aby Speedy trošku na sebe natáhl nějaké hráče na midu, ale je vidět, že Paša je pevně připraven tam udělat crossfire se svým kolegou a tuší už, že opět tedy povede úder Mousesports právě na tento plant. Snax, podívejte se, už si tam vybírá hráče jednoho po druhém, Niko si připsal kill, ale Nio přispěchal včas a zároveň padá i Niko. A tady to vůbec není dobrá zpráva. Speedy ale poslal krásnou hlavu, to je hezké, ale co není hezké, bude asi ten 13. bod na straně Virtus Pro a
začíná už to opravdu. No, Mousesport si teď berou oddechový čas, konečně využívají ten oddechový čas, budou mít tedy 2 minuty na to, aby se poradili, co a jak vůbec mají udělat. Nikovi se teď nedaří moc zase otevírat ta kola, ano, připsal si tady jeden kill, ale to je málo, mezi tím popadali 4 jeho spoluhráči a on sám to už poté moc nezvládl. Teď potřebuje podporu svých spoluhráčů, teď potřebuje Oscara, aby vzal to AWP a otevřel to kolo, protože Virtus Pro teď zapínají ten mod, kdy jsou neporazitelní, kdy prostě dobře čtou své soupeře. Tohle samozřejmě je práce NIA. NIA jakožto současný in-game leader týmu Virtus Pro dává ty koly svým spoluhráčům a vzhledem tomu, že ještě teď mají dispozici ten timeout, ovšem se poradí s Kubenem, což je neuvěřitelně zkušený člověk. Ohledně Virtus Pro samozřejmě všichni se znají, všichni spolu hráli a vědí, co a jak mají dělat. Nemyslím si, že Mousesports na to mají, co by jako tým, aby prostě rozebrali Virtus Pro, ale mají na to ten individuální skill, mají na to, aby je přestřídali a to teď potřebují. Prostě potřebují dostat se k těm zbraním, vyhrávat duely, ale to se jim jaksi nedaří. Nejsou schopni vyhrávat ty duely a hlavně k ním ani nejsou často připuštění. Viděli jsme Oscara v minulém kole, kdy se snažil tak prostě vehementně najít ten úvodní kill na bečku, ale jediné, co viděl, bylo, jak tam proletěla hlava někoho vzadu, jak tam proskokoval u dodávky, přiletěly mu 2 granáty pod nohy a najednou měl 34 životů. To je strašný problém a Mousesport teď v těch 2 minutách musí vymyslet něco hodně zázračného, aby se vyrovnali síle Virtus Pro. Comeback is real, hashtag believe. Tak uvidíme 24. kolo, dámy a pánové, možná jedno z posledních kol, co hrají Mousesports nejen v této sestavě, ale právě i na téhle mapě. No a podívejte se, Paša tady vymazal Oscara, což určitě neradi vidíme, ale Virtus Pro prostě potvrzují ty papírové předpoklady a já doufám, že to ještě zkusí Mousesports vrátit. Niko určitě, pokud i by Mousesports prohráli, tak může odejít s čistým svědomím. Teď tady ještě ale Speedy situaci dává na 4v4, tak uvidíme, jak to dopadne. Nicméně Nio zastavuje Denise. Jsou tam 2 AWPčka, Snacks i Paša. Speedy tady čeká, jestli se mu ukáže v kyně někdo. Stejně taky Lovel tam kontroloval. Tady granáty, ozývají se rány z AWP, zatím na herním serveru stále situace 3v4. No, tady je Niko, ten by si měl přisat minimálně jednu hlavu. Lowell taky. Krásný kill a navíc to byl Snack, který tam teďka minul. Situace 2v3 a tohle je šance pro tým Mousesports. Až teď ale běží bomba na ten Ačkový site. Samozřejmě tohle nemá nikdo jak zastavit, protože Lowell zabíjí Nia. To byl ten důležitý kill, který tak potřebovali. Snack situace 1v3, teď nám může ukázat, z čeho je stvořen, co všechno se v něm nachází. A Lowell? No, to je Speedy, který tam je nahoře na té krabici. To zvláštní pozice, když ví, že hráč na CT, nakonec proč ne. A vidíte, jak si Niko prostě věří, on na toho Snack se prostě naběhne, ale se 17 HP. Slyšeli jste ten ohlas diváků, tohle je kill, který se prostě stát nemá, tohle nemá být možné. Snack teď může zachránit právě tým Virtus, proto snadte! Lowell, the king! Tak teď jsem měl malou srdeční zástavu, protože Snax tam měl prostor, aby Lowella poslal k zemi, ale ten druhý kill. To, teď to teda ne, to, na vlásku. To není, ale ty jsi to říkal správně, na té krabici to tam smrdělo, ale tady by si asi Niko možná trhal ten svůj pěkný účes, protože takhle vyběhnout Snaxe a ojojojojoj, to teda. Fú, teď stálo při Mousesports opravdu trochu štěstí a všichni svatí. Nebezpečně tam je teď Nio v tady téhle pozici nad Smokem. Hned na midu, podívejte se, a dokázal jí zúročit. Skvělá poziční práce od Nia, Speedy minus. Ale to minulé kolo, stále jsem z toho ještě rozklepaný. Lowell tam zahrál výborně. Snacks ale posílá na onen svět Oscara. Stále to není jednoduché, stále je to napínavé a stále jsou ve výhodě Poláci. 2v4. Niko je minus a tohle nevypadá dobře. Tohle je klasický výkon Nika, který jsme mohli v poslední době vidět od týmu Mousesport. Lobo tady dobře ještě rozdává jedničky, ale více než jednu nepřipíše. Niko ze začátku hrál famózně, trefoval hlavu za hlavou, ale postupně
nevím, jak kdyby mu prostě docházely síly, prostě, jak to máte na začátku tkání normálního sportu, prostě jste najetý a daří se vám všechno, ale potřebujete ten svůj tým, aby vám, aby dělal to samé, aby vám v tom pomáhal, abyste tu sílu čerpali z toho zpátky. To mi přijde, že Niko u tohohle týmu prostě nemá, teďka mu tam nikdo nepomáhá, on je na to sám, podívejte se na ty fragy, on už překonal hranici 30 kg, ale jeho tým stejně prohrává 1-14, Lowell hraje dobře, Lowell mu tam pomáhá dobře, ale v tuhle chvíli je to málo, protože potom je Oscar a ten má jenom 12. To je o 11 míň, než má druhý. A to je přesně to, co Mousesports potřebují, aby tam bylo. Ale tam vidí hned několik hráčů, neví po kom má střílet dřív, ale otáčí se i na Lowella právě do oblasti toho helu a tohle bude čistka pro tým Virtus pro 15-11, 4 map pointy pro polskou pětku. A myslím si, že Niko pomalu, ale jistě může psát rozlučkový status. Ale říkám, udělal maximum, podívejte se, hráči si ještě užívají, možná teď jedno z posledních kol tady s tímhle hráčem, myslím, že teď už opravdu si řeknou jenom, pojďme to zkusit, dámy a pánové, my jsme tady se snažili společně s vámi hnát Mouse, jak to jen šlo, samozřejmě vyhrát může jenom jeden a Mouse byli v pozici outsidera, hráli dobře, tak teď jim držíme palce, ať alespoň si to užijí, možná to je poslední kolo. Bialy je tady, bude mít jako na podnose, je to útok na Ačko, jeden kill, na štěstí Denis kontruje, takže je to 4v4, nicméně je tady Snax a pomalovali jste se nám, tak možná chýlí ke konci tady tohle druhé čtvrtfinále a budeme zdát druhého semifinalistou, ta si připisuje kill, bomba leží, tohle už bude asi konec, ale ještě tady Niko chce si připsat killy, je tady i Lowell, 2v2 situace, pojďme ještě, Mouse. A je to Lowell, který pomohl teď v pravý čas svému kolegovi, přesně jak jsi to říkal, Niko potřebuje pomoc a Lowell, když mu sekunduje, tak to ještě stále jde. No, viděli jsme Oscara, jak si sám oddychnul, asi sám není úplně spokojen teďka se svým výkonem, přeci jenom čekali jsme od něj více, ale dobře zastupuje Lowell. Pro Mousesports dobré je, že tam Niko má alespoň toho jednoho hráče a viděli jsme, že to teďka stačilo. Mousesports prostě přestřílili Virtus Pro a ti jsou teď nuceni jít sice do double up setupu, ale je tam jen ČZ a utaze. Což, za normální situace byste si řekli, dobrý má jenom ČZ-tu, ale má i TAS, takže no, nevím, jestli je to úplně výhra. A hlavně Virtus Pro, pokud tenhle nákup nezvládnou, budou muset jít do EKA, takže Mousesports ještě mají reálnou naději na to, aby se dostali do toho prodloužení. A prodloužení my máme rádi. Pojďme. Tady Paša prozradí svoji pozici, nakonec na něj naskočí Speedy nebo ne. Paša se ale stihl vymanit, zabíjí Lowella, ale na Denny se už byl krátký a mezi tím Niko vymazaný a ten měl AWP. No a vidíme, že Virtus Pro teďka jsou na vážkách. Máme jít do toho retakeu, máme saveovat, měli by saveovat, protože není tam kit, není tam dostatek granátu a to AWP je Osky, až moc mocné. Konečně se po dlouhé době zapisuje mezi střelce také Oscar. No a Bialy a Snax samozřejmě budou saveovat ty zbraně a pokud je zachrání, tak to ještě budou mít Mousesports dost těžké. Overtime hype do chatu. Pozor, nabijali ho, ten ale chce ještě to zdramatizovat. Stav tady bude, 13-15. Nabízí se otázka, sáhnou Virtus Pro po tom oddechovém čase už teď, nebo to nechají až na případné poslední kolo, protože já se bojím, že jakmile Virtus Pro vezmu oddechový čas, tak vymyslí něco, na co Mousesports nebudou schopni nalézt odpověď. To je tak, to je něco, s čím byli strašně známí Fnatic, když byli v té době své největší slávy. Oni když prohrávali, když se něco nedařilo, vzali oddechový čas a okamžitě se ta hra otočila o 180 stupňů. To je přesně ta síla, kterou disponují i Virtus Pro. My jsme Mousesports vzali ten oddechový čas, nebylo to ona a až teď konečně se jim něco podařilo. Bude to, je to tedy 13-15, nebude, ale je. A ty dvě usejované zbraně jsou... Tomé, hoši! Ale jsou tam pistolky, jsou k tomu jenom pistolky, nicméně už jsme na Miráži viděli, že pistolky kolikrát stačí. Kdyby to chtělo, aby Oscar tam poslal nějakou krásnou střelu AWPčkem, proti němu samozřejmě bude Snax, ale pozor, Bialy na rampě, nepříjemná situace, naštěstí se otočil přesně v moment, kdy tam nabíhá Lowell, takže je to 4v4, jsou tam dvě pistole, TAS teď už má k dispozici M4 po jednom z neboštíků. A Oscar teď už bude hledat ve svém hledáčku něco. Lowell mu tam bude sekundovat, Niko vychází směrem a Oscar si připsal kill, což je důležité. 29. kolo a ještě stále žije naděje pro Mousesports. No. A Oscar výborně teď střílí, pozor na Pašu, který jde dozad, ale hráči týmu Mouse to dobře vědí a Oscar si připsal 3 killy. To je přesně to, co jsme od Tomáše potřebovali, aby pomohl, ale ještě pozor na Taze. 2v1 situace. Ta bomba leží za hlen, ano, právě tady na tom výklenku. Jsem si říkal, kde ta bomba je, ale TAS... Niko, jest! Ten embač je neuvěřitelný, Niko zabíjí Taze.
Škoda, že jsme tady neviděli přesně ty peníze, ale ještě jedno kolo Mousesports potřebují a Virtus Pro umějí vyhrát i s ČZ-ami a s Magi, takže pozor na to, tohle je zkaz divákům. Pokud uvidíte slabší nákup Virtus Pro, tak si ještě z toho nic nedělejte, Mousesports nemá nic jisté. Timeout to nebude, takže půjdeme rovnou do toho posledního kola. Mně se líbil ten výraz úplně jakoby mimotělní výraz od Lowella směrem k Oskarovi, je prostě jenom takový, to už prostě úplně z něj sálala ta mentální síla, že prostě pojďte hoši. 30. kolo, dámy a pánové, buď anebo Mousesports buď vybojují overtime, anebo to dopadne 16-14. Já jsem si přál 30 kol, to se stane a uvidíme, kdo nakonec tedy bude vítězní. Tajně doufáme, že i díky tomu triple killu v minulém kole Tomáš na AVPčku tam zkusí poslat ještě něco. Podívejte, jak vyčkává. Paša by se neměl podívat. Jakmile se Paša podívá, je po něm. A Oskar tuší, že by tam někdo mohl být, ale Paša většinou stále pozice nechodí moc agresivně, alespoň ne bez granátů. Uvidíme, co tady Virtus Pro mají nechystáno. To je drama. Je to drama, opravdu. Srdce buší asi nejenom u fanoušku teďka týmu Mousesports. Všichni by si přáli to prodloužení, ale vypadá to, že Mousesports hrají opatrně. Jde vidět, že se bojí, co teď Virtus Pro. Já se nedivím. To poslední kolo, a přesně tak, já bych se také bal. Ale stále, je tady Niko, ten přece může zabít kdo kohokoliv, to jsou téměř 20 kilo, když to nebude Niko. Je tam Lowell, kdyby náhodou pořád má Oscar AWP. To teď navíc na druhé straně chybí. A důležitá věc, není tam defuse kit. Virtus Pro budou mít strašně těžký případný retake, protože nemají ani granáty. A už to tam lítá, dámy a pánové, teď teda si držte klobouky a hlavně palce, jak mi tady ve studiu Snax, bohužel si přijde první kill, uvidíme si pošle další, Niko, Oskar, to jsou skvělé skilly, podání týmu Mousesports, který teď jde na Ačkový plant, potřebuje plantnout a samozřejmě vyhrá tohle kolo, Nio, ale dává situaci na 3 věci, Oskar je nahitovan, Lowell taky, tady to je nepříjemné, prosím, Nio. Prosím, oh! Not like this! Lowell je poslední a je konec, to je obrovská škoda, ale nedá se nic dělat. Gratulace pro hráče týmu Virtus Pro. Mousesports ze sebe vydali maximum. Je konec. Co k tomu říct víc? Well played, GG. Niko udělal, co mohl. Oskar určitě také o sobě dal vědět. Ale Virtus Pro jsou finalisté majoru. Málem ho vyhráli. Není se čemu divit. A jdou dál. Naprosto zasloužená výhra pro Virtus Pro. O tom nemůžu být pochyb. Výborná práce na trainu podle očekávání. Namazali si Mousesports na chleba a poslali to do druhé mapy. Mousesports tahali dlouhou dobu za kratší konec, ve finále se zvedli a vypadalo to tak blízko, už to se schylovalo k tomu prodloužení, ale nakonec jsou to ty zázračné playe, jako teď předvedl Nio. Krásně si počkal na tu mezeru mezi těmi smouky, poslal k zemi Speedyho, uslyšel hráče, který se pohyboval na Tetrisu, toho taky poslal k zemi a Niko si může užívat poslední chvíle v rezumu Mousesports, než se přesune do týmu FaZe Clan. Může na sebe být hrdý. Jo, všichni určitě. Si mysleli, že prostě Niko, je to poslední turnaje, Mousesports prostě půjdou do kopru. Ne, nic takového. Niko tady ukázal, že má neskutečné kvality. Určitě to byl on, ten hlavní motor, který vyburcoval svoje spoluhráče, ať už Oskara v základní skupině nebo Lowella tady v playoff. Oba dva hráči se tady předvedli fantastickým výkonem. I Dennis se ve finále zvedl. To, že Speedy moc lidí nezabíjí, na to jsme si jednak zvykli a hlavně, jelikož je to teďka nový in-game leader, převzal to po Nikovi, tak se to dá očekávat. Mousesports se sebou mohou být hrdí. Z jedné z nejtěžších skupin vůbec postoupili do playoff a zaslouženě tedy si myslím, že se dostali do čtvrtfinále. Smůla trochu losu, že chytli zrovna Virtus Pro, ale aspoň poměřili síly s jedním nejlepších týmů na světě. Oskar si to přál, tak si to aspoň splnil. Byl to velký oříšek a dopadlo to tak, jak se čekalo podle papírových předpokladů. Jsem rád, že na tým Miráži to došlo k těm 30 kolům. Škoda, tam opravdu už rozhodou minimum. Teď tady bude rozhovor. Thank you very much, Henry Snacks. It was a 2-0 yesterday against Fnatic. A 2-0 today against Mousesports. You guys are looking great and moving on to the semifinal. Yeah, like I said yesterday, I think we are in good shape, so we're gonna win it. Now, we need to talk about Mirage, because that was the only map that started to look a little bit close, especially towards the end. The score was 11-15, and then it became 14-15, so what do you think happened there? I think it's more about the starts up on the map. We lost like 2-4s, and I think that was the moment of the game, like they can break us a little bit, but I think in the end we did a good job.
Now, with this victory, this is the last time we're ever seeing this Mousesports lineup. Right now, we're at a phase of Counter-Strike where there's a lot of new teams forming. But Virtus Pro, it has the longest standing five-man team. You guys are always sticking together and still a world-class team. What makes you guys different? We are like family. We won't change lineup. I think, yeah, like I said, we are family, so that makes us better than other teams, I think. We know each other a long time now, so like I said, I think it's an advantage for us. Now, headed into that semifinal, you do have a chance to play Astralis, depending on who wins between Astralis and NIP. If you can play Astralis again, how much do you want to get revenge on them for the loss at the Major Grand Finals? I think on Major, we threw a game, we had a lot of good situation, and we lost it like noobs. So I think tomorrow we're gonna smash them. Smash them indeed. Well, congratulations and best of luck in that semifinal match. One more. If you wanna learn English like me, go to Pasha London School. Fantastic stuff. Congratulations again. Tak tedy Snax pobavil nejenom fanoušky sále, samozřejmě na streamu. Snax je prostě klasa, nejenom na serveru, ale samozřejmě to je skvělá osobnost. Mně přijde, že všichni pouští hráči z týmu Virtus toho jsou prostě takový srandisti, že prostě, ne že by tu hru nebrali vážně, ale umí z toho udělat show, ať už na serveru nebo mimo něj, ale tohle vypovídá o jedné věci. Virtus Pro jsou naprosto v pohodě, vůbec si nic nedělají z toho, že málem byli dotaženi. A jak to říkal Snax, pokud by zítra došlo na tu reprízu majorového finále proti Astralis, tak se bojím, že by Virtus Pro skutečně Astralis mohli přejet. No, uvidíme. Každopádně byl to skvělý rozhovor, kdo sledujete Counter-Strike scénu dále, tak víte, že právě Snax nebýval příliš jakoby na rozhovorech, právě proto tam byla ta vtipná vsuvka, že se doporučuje učit na Pasha London School, ale zvládl to opravdu dobře, bylo na něm vidět, že je lehce nervózní, ale dobře to dával. Přirovnal bych to k sobě, když jsem dělal rozhovory v angličtině právě na začátku. A co dodat, opravdu pěkná tečka tedy, pro nás samozřejmě trošku hořká pilulka, ale co si budeme povídat, bylo to spíš takové zbožné přání, že nebude Oscar střílet 30 fragů každou mapu, bylo víceméně jasné, pěkně se tam blízkl, co bylo super vidět, že právě ten Niko, jak už jsme tady několikrát říkali, nastřílal těch fragů dostatek. Mirage byla hodně vyrovnaná, Train byl takový, jaký byl, a co si budeme povídat, i kdyby ta Mirage nakonec vyšla, tak asi ten Kobl, to už by bylo opravdu jenom zázrak. Takže pěkně i tam bylo, jak se rozloučili společným pokřikem Mousesports. Ty teď budou mít před sebou obrovský těžký úkol, opravdu se vlastně bude předělávat struktura celého toho týmu, jak říkal Speedy in-game leader, Chris J se tedy vrací. Jsem zvědavý právě, jak bude fungovat Chris J s Oscarem. Myslím si, že ten tým má velký potenciál, ale myslím si, že to teď bude trošku takový útlum, a než se opět dostanou takhle do playoff nějakého velkého turnaje, bude to trvat, protože co si bude povídat, oni s Navi a s FaZe jakoby papírově měli prohrát, takže málo kdo jako čekal, že se dostanou takhle do playoff, takže top 8 na Dreamhack Masters určitě pěkný. $15,000 do kapsy asi není nic, co byste jako slavili, když budete roztočit na automaty v Las Vegas, ale je to příjemné určitě rozloučení. No a ještě jednou tedy, myslím si, že Oscar zahrál dobře, celý Mousesports si zaslouží za ty svoje výkony v základní skupině tady nad ránem určitě klobouček. No a my už teď tedy budeme pokračovat bez českého zastoupení. O to víc se budeme těšit na ten poslední zápas, kde bude hrát Guardian s Navi proti SK. To bude asi opravdu takový highlight. No ale za malý okamžik se už pustíme do dalšího čtvrtfinále. A jak tady koukám na Jirku, ten určitě se těší na své oblíbence NIP, kteří bych řekl, že nemají proti Astralis co ztratit.